Krásný večer, milí diváci, vítejte u živého vysílání na portálu Osobní rozvoje, příznaky transformace. Dneska máme pořad na téma partnerské vztahy v době krize a bude nám o tom dnes povídat business mentor a coach osobní rozvoje Petr Jan Křen, kterého tímto vítám ve vysílání. Ahoj Petře, vítej u nás. Ahoj Ondro, dobrý večer všem divákům. My jsme natáčeli s Petrem několik přednášek, nebo nevím přesně kolik, ale určitě jste ho možná někdo z vás viděl u nás na kanálu nebo třeba na jiných videích. A my jsme se rozhodli už kdysi si tě pozvat, ale pak to nějak nevyšlo, takže jsme se k tomu dostali později, ale přece. A vybrali jsme tedy téma partnerské vztahy v době krize, protože samozřejmě tato doba je rozhodně náročná na partnerské vztahy, protože lidi spolu tráví víc času doma a pak to taky může podle toho vypadat. A takže dneska si o tom budeme povídat. Budeme rádi, když se budete ptát na nějaké otázky a můžete se zeptat Petra na cokoliv. A myslím si, že bude i třeba další vysílání, kde už se více budeme věnovat třeba jiným tématům. Ale tady v tom úvodním vysílání bych tě poprosil o představení se lidem a hlavně třeba ve zkratce tvůj příběh, jak jsi se vlastně dostal do bodu, kde jsi teď, protože já znám tvůj příběh a je velice, velice zajímavý. Myslím si, že je to jeden z ojedinělých případů tady v České republice, si myslím. Tak jestli by si mohl k tomu na začátek něco říct, aby lidi poznali, kdo tady k ním mluví. Děkuji. Dobře, děkuji Ondro. Díky za slovo. No, tak jak jsi to uvedl, tak nevím, jestli se cítím tak ojediněle, ale možná je pravda, že co jsem stihnul už zažít do svých 47 let, tak se jako možná někteří zvládnou za několik životů, takže z toho pohledu máš asi pravdu. Co bych sobě prozradil, tak já myslím, že jsem takový obyčejný chlápek, který v životě udělal spoustu chyb, který se snad z mnoha chyb poučil a myslím si, že spoustu chyb ještě čeká. Ale kdybych to možná trošku zkonkretizoval, tak já jsem vlastně ve 20 začal podnikat a celý život podnikám, což už je trošku taková diagnoza. A samozřejmě podnikání sebou přináší úspěchy a přináší sebou i neúspěchy a cenu za úspěch. A takže na jednu stranu možná v tom podnikání dá se říct, že se mi to hodně povedlo, když jsem samozřejmě udělal taky spoustu špatných podnikatelských rozhodnutí. A na druhou stranu možná cena za ten úspěch byly moje různé zdravotní problémy, prošel jsem si syndromem vyhoření, depresemi a takovýhlemi věcmi. Samozřejmě i vliv na mé vztahy to mělo taky veliký, takže možná právě proto se dá říct, že ten stav, ve kterém jsem dneska a ten moment, že dneska hovoříme na téma vztahy a vztahy v době krize, tak možná jsem ten správný, proto bych o tom hovořil právě z toho důvodu, že těch krizí jsem zažil spoustu a myslím si, že jsem se z mnoha krizí ponaučil. A to je to, co vlastně i dneska dělám, že lidem předávám své zkušenosti a snažím se, aby měli lepší život. A vlastně ten biznisový svět z mého pohledu právě jsem vlastně poznal, pochopil, že nestačí jenom jak si sám o sobě, ale že je skutečně zapotřebí ho propojovat vědomně s tím světem našeho osobního života, s tím vlastně, co žijeme, to znamená vztahy se svými partnery, partnerkami, s dětmi, vlastně vztahy v rámci rodiny a pochopitelně také vlastně je velmi důležité a i to je vlastně součástí toho mého konceptu, který mám a to je téma vlastně nás samotných, proč je hodně důležité a o tom taky hodně na to se hodně zaměřuji, hodně o tom mluvím, proč je důležité věnovat i prostor sám sobě a práci na sobě. No, takže takhle asi v pár bodech, kdybych měl tady hovořit o všem, tak asi tady možná budeme celý večer. Ondro, tak možná ještě když tak zodpovím i divákům nějaké otázky, kdyby zajímalo něco víc ke mně.
Podle mě právě ten problém, který je v tom dnešním světě, je, že se lidé právě ženou za těmi penězi, což samozřejmě prvotně neberu jako úplně negativní věc, ale právě zapomínají ty ostatní životní témata a pak je to právě může stát právě to zdraví, vztahy a psychiku. Co by si takovým lidem poradil, nebo jak by si promluval k lidem, kteří vlastně, jak se říká, nebo jak se znázorňuje, mají v očích ty dolary a vidí pouze to? Tak já myslím, že většina lidí, kteří mají v očích dolary, tak těm většinou je každá rada drahá, Andro. To je asi možná jedna taková zkušenost, kterou jsem udělal. Já musím říct, že peníze považuji za prostě důležitou součást našeho života. Žijeme v 21. století a do nějaké míry náš svět je postaven na tom, že za peníze dostávám nějakou službu, hodnotu, můžu tím zabezpečit rodinu, mám co jíst, kde bydlet a tak dále. Na druhou stranu je asi důležité si uvědomit, a tak jsem to i vnímal já vlastně na začátku podnikání a vlastně i v průběhu toho podnikání, že třeba pro mě klíčové bylo vlastně sám sebe dokázat, že to dokáži, změnit pozitivně lidem život, změnit dostatečně velkému počtu lidí život, ať to byli klienti, anebo lidi, který jsem já učil podnikat. A věděl jsem, že když to zvládnu a zvládnu to v dostatečné míře, tak ty peníze s ním přijdou automaticky. To znamená, tady z toho pohledu jsem asi měl štěstí, že jsem, a možná i to je vlastně dáno tím, odkud jsem přišel, že i když jsem přišel z poměrně, bych řekl, jako normální rodiny, respektive nechtěl jsem říct chudé, ale měli jsme všechno, co jsme potřebovali, ale prostě učitelská rodina asi to všechno dost vypovídá o tom, tak vlastně můj vztah k penězům byl vždycky takový, že jsem nerozhazoval a pokud jsem si něco dopřál, tak jsem si dopřál, protože jsem si sám sobě chtěl udělat radost a ne tedy někomu dokazovat, že na něco mám. Ale máš pravdu, že mnoho lidí má dneska peníze za nějaké svoji modlu, za něco, za čím se ženou. A říkám, většinou jako člověk musí dostat nějakou stopku od života, aby si uvědomil, že to není ta cesta. Že peníze, ano, jednoznačně. Zase z mého pohledu já odmítám ten postoj, že prostě bez peněz jaksi by nám bylo líp, protože prostě peníze sami o sobě jsou jenom nějaký nástroj ke směně za služby zboží, jak už jsem říkal. Peníze jsou nějaká energie a energie vlastně taková, kterou my jim dáme. To je hodně důležité a to si myslím, že hodně lidí zapomínají. A když jsem měl takové krásné setkání s dětma v domácím vzdělávání, kdy jsem s nima mluvil na téma právě peníze a finanční gramotnost, nazveme-li to takhle, tak jsem jim dal kolovat nebo ukázal jsem jim tisíci korun a zeptal jsem se jich, co vidí. Oni řekli, že vidí peníze a já jsem se ptal, jestli jako co by o tom řekli, o těch penězích a jestli se jim zdá ta tisíci koruna špatná nebo dobrá. A oni odpověděli tak jako právě krásně, dětsky, ale byla v tom velká moudrost a to je, že ta tisíci koruna je prostě tisíci koruna, za to si něco koupím. A teď jde o to, a tam byl právě ten chlapec, který říkal, no jde o to, co si za to koupím. Jestli si za to koupím něco dobrýho, nějaký dort, nebo koupím si něco pro sebe a ještě někomu něco dám tady, pomůžu někomu, kdo ty peníze potřebuje, anebo jestli si za ty peníze koupím třeba drogy. Takže peníze, a to je jedno takové moje motto, o kterém já hovořím taky, je, že z mého pohledu peníze nekazí charakter, tak jak se obecně říká, ale peníze spíš ukazují charakter, protože v momentě, kdy, pardon, si mám tady něco stalo, ano, dobrý, vidíme se. Ano, ano. Tak já si musím hlídat trošku, aby se mi nezasínal monitor. Takže vlastně ty peníze jenom ukazují charakter a v momentě, kdy peníze mám a mám jich hodně a mám pocit, že mám těch peněz hodně a že si můžu dát všechno dovolit, tak přesně v ten moment vlastně se začne ukazovat ten skutečný charakter člověka. Takže to není o těch penězích jako takových, ale k této otázce ještě, Ondro, se vrátím. Z mého pohledu by vlastně to zásadní, co bychom si každý měli uvědomit, je naše vlastní poslání, které tady máme.
A jedno, jestli podnikám, nebo jestli jsem zaměstnanec, tak vždycky bych měl vědět vlastně, proč to dělám. A tou odpovědí by neměl být právě to, že potřebuji nějak zaplatit složenky a faktury, ale mělo by být v tom něco trošku hloubš, mělo by v tom být něco hlubšího, něco, co mě dá ten, řekněme, skutečný smysl toho, proč já se těším na to tu činnost vykonávat a ne, že tu činnost dělám jenom proto právě, abych teda nějaký ty peníze dostal. A já si myslím mimochodem, že právě tady v té době, která teď se tady kolem nás děje, mnoho lidí, vlastně všichni jsme dostali nějakou stopku, všichni jsme byli odkázáni do svých domovů a měli jsme možnost začít být konfrontováni vlastně sami se sebou, což mimochodem právě spousta lidí, kteří se někam ženou ve svém životě a třeba právě za těmi penězi a za takovým tím stavem jako pocitu, že až jich budu mít nějaké množství, tak pak se něco stane, tak to mimochodem se nikdy nestane. Ještě jsem nezažil někoho, kdo by řekl, až budu mít na účtě tolik a tolik, tak se přestanu někam hnát. No, vždycky je to o tom, že ten člověk vlastně si řekne, tak prostě dobrý, tak jedeme dál. Ale právě si myslím, že teď jsme dostali takovou nějakou stopku a myslím si, že spousta lidí začíná přemýšlet o tom a vlastně dostali prostor přemýšlet o tom, co vlastně dělají za práci, jak je to naplňuje ta práce a tak dále. Možná se ještě o tom budeme bavit, tak to jenom asi takhle. To s těmi penězi, to jsem rád, že jsi to řekl. Hlavně jde o to prostě, kdo ty peníze má, k čemu je používá, jo, a opravdu zlobit se na peníze je jako zlobit se na pistol, která někoho zastřelila. Ta pistol nikoho nezastřelila. Ten člověk, co ji držel, někoho zastřelil. Jo. To samý nůž můžeme použít k namazání chleba nebo k tomu, aby jsme někoho zabili. To je vždycky o nás, o lidech. A ty stopky, o kterých jsi mluvil, tak ty asi v tvém případě byly také v rámci zdraví, ale byly tam i nějaké partnerské stopky, že třeba nějaký partnerský vztah ti dal najevo jako takhle ne, takhle bys to neměl dělat? Určitě. Já myslím, Ondro, že jako každý partnerský vztah vlastně mi něco dal, respektive každému z nás dá vždycky každý partnerský vztah něco. A ty stopky určitě v některých vztazích byly menší a někde to byly velikánské stopky, ale jako spíš ve smyslu náraz do zdi. Ale je to vlastně v pořádku. Jo. Musím říct, že zpětně jsem za všechny ty zkušenosti velmi rád, protože jedna z věcí, kterou jsem já třeba tehdy vůbec netušil, až když jsem začal se tím víc zabývat, protože jsem samozřejmě si prošel takovou tou fází, proč se mi to děje, co ty ženy, proč mi to vlastně furt dělají, proč se některé ty věci opakují, a postupně jsem došel jako k úvaze, že pravděpodobně to nebude o těch ženách, ale že to bude něco o mně. No a začal jsem trošku víc bádat, hloubat, zabývat se tím, chodit na semináře, číst knížky a odkrývat vlastně postupně ta témata. A já jsem pak pochopil, což jako je velké poznání, a to je, že partner je vlastně vedle nás mimo jiné i proto, že nám pomáhá právě poznat, kdo jsme my. Pomáhá nám vytáhnout vlastně naše právě nějaké vzorce, nějaké staré rány, bloky, které prostě v sobě máme. A je pravda, že některé vztahy, kterými jsem si prošel, tak tam jsem vlastně díky nim jako pochopil, kolik toho všeho ještě vlastně v sobě mám a co ještě všechno si potřebuji zpracovat. Takže byly to velké stopky. Ale jsem za to vděčen právě proto, že jsem vlastně poznal, co je ve mně, co si musím zpracovat. A další věc, která vždycky s těma stupkama je spojená, a to je, že si člověk na tom i uvědomí třeba, co už nechce, co už nemá zapotřebí. Myslím si, že pokud vlastně fungujeme ve vztazích zdravě, tak je zapotřebí mít i své vlastně nějaké hranice. A pokud si v rámci těch hranic, nebo pokud ty hranice jsou permanentně narušovány a
A já se vlastně cítím být stále víc a víc zahnán někam do kouta a nedokážu se sám za sebe postavit, ohradit se, a nebo naopak pak to přechází na nějakou agresi a podobně. Tak to jsou všechno znamení, že je něco nevyváženého v tom vztahu a je to vlastně o nalezení té odpovědi, co vlastně to je, co se zatím skrývá, proč mi to ten partner dělá a jestli já mám zapotřebí to vlastně vůbec připouštět v tom vztahu. A ty tady mluvíš o těch stopkách. Co to vlastně ty stopky jsou? Kdo nám je dává, ty stopky? Kde se berou? Jo? Když by jsme se takhle bavili na to téma, jestli vesmír, my sami si je vytváříme, nebo nějaká vyšší síla. Jak bys viděl tohle téma? Já myslím, že Ondro, všechny varianty, které jsi zmínil, tak jsou pravdivé. Takhle, já jsem člověk, který samozřejmě vnímá to, že nebo patřím asi mezi lidi, kteří vnímají, že tady něco vyššího než jsme my. Nevím, jak bych to popsal přesně, já používám výraz univerzum, vesmír, přesně jak jsi to zmínil ty. A zastávám názor, že všichni jsme se tady narodili z nějakého důvodu, na který postupně přicházíme. Takový ten paradox, že jako malá miminka, malé děti ty důvody víme, a postupem vlastně toho času, tak jak procházíme vlastně našimi rodinami a vzdělávacím systémem a celkově společenským systémem, tak na to zapomínáme postupně a pak se začínáme zase rozpomínat. Takže ty stopky vlastně dostáváme právě proto, abychom se zamysleli nad tím, jako jdeš správnou cestou. Jo, je to vlastně ta tvoje správná cesta a občas, když to jako nepochopíme, že to bylo něco menšího, nějaká drobnost, někde prostě se nám stalo něco jako menšího, tak pak přijde a když to nepochopíme a něco nezměníme v našem životě, tak může přijít jako větší stopka a pak ještě větší stopka. Takže jako stále je to vlastně o tom, že vesmír nám dává šanci, univerzum nám dává šanci, život nám dává šanci, to je jedno, jak to nazveme, abychom vlastně ty věci pochopili. A já si myslím, že i ta stopka, kterou jsme teď jako lidstvo dostali bez ohledu na to, kde je příčina, protože každý samozřejmě člověk, který trošku přemýšlí, tak asi přemýšlel, kde se to celý vzalo, kdo je kde, jak, co. To asi tady nebudeme úplně se tím zabývat, rozebírat. Důležité je to, že v každém případě je to prostě nějaká stopka, která se nám jako lidem dostala a je vlastně na nás, jak s ní teď naložíme. A když jsme se bavili o těch partnerských vztazích, souhlasíš s tím, že partneři jsou nám dost často jako naše zrcadlo, že tam může být jeden z hlavních problémů, že vlastně ten partner nám zrcadlí ty naše problémy a ty naše vnitřní stíny a tak? Určitě. Tak jako partner nám zrcadlí, partner takhle vždycky si myslím, že partneři se najdou a jsou spolu právě proto, že si mají něco předat a mají spolu si něco zpracovat, navzájem si máme něco ukázat a máme navzájem si za sebe něco taky vytáhnout právě. A pak je zapotřebí, aby každý si, řekněme, ta svoje témata svojí cestou nějak jako řešil. Samozřejmě pokud ten vztah je už, řekněme, pokročilý a oba dva už s těmi tématy dovedou pracovat, tak je tam šance, že už vlastně to, že si ty věci vzájemně zrcadlíme a mluvíme spolu o tom, tak už tam vlastně probíhá nějaká jako terapeutická fáze a nějaké léčení vlastně těch nějakých zranění, které jsme si do toho vztahu mi přinesli. Ale když to řeknu jednoduše, ano, vlastně probíhá to zrcadlení a když vlastně mám nějaký konflikt ve vztahu, tak první otázkou, kterou bych si měl vždycky položit, je, co je to mýho. Ne, proč mi to zase udělali oni, on, ona, to je jedno, děti nebo kdokoliv prostě, když je nějaký konflikt, ale co je v tom mého?
v jakém jsem byl rozpoložení, když jsem šel do té komunikace. Co ve skutečnosti je vlastně v té hloubce? Jak jsem se v tom cítil? Necítil jsem už někde předtím nějaké naštvání, bolest, křivdu, zklamání, závist, nevím, cokoliv z nějakého předchozího, nějaké třeba předchozí situace z práce, s nějakým kamarádem, s obchodním partnerem, něco. A vlastně pak jenom můžu přijít domů a doma je mi něco řečeno a vlastně odstartuje se nějaký maraton hádek, který je vlastně úplně zbytečný a který možná někde ve skutečnosti mi jenom vlastně zvědomil to, že já jsem tam třeba najednou teď vnímal, že moje partnerka řekla větu, kterou si říkala moje máma a já jsem se vlastně necítil v tom dobře. Jo, prostě tam jsou jako různé takováhle spojení. No. A jaký je podle tebe, ideální partnerský vztah? Jak jsi vlastně říkal, vyvážený partnerský vztah, tak jak by si ty definoval z tvého pohledu ideální partnerský vztah? Jak funguje? Ty jo, ideální partnerský vztah. Budeme dělat, že nejsou žádný limity, jo? A. Jasně. Chtěl jsi říct křišťálovou kouli? Ne, já takhle, jako ideální, ona je otázka, co je ideální. Já si myslím, že každý vlastně vztah je ideální, protože každý je přesně ten, každý vztah je ten, který si zasloužíme v daný moment. To je asi jako to zásadní, co si musíme jako uvědomit, že jako můžeme si říkat, proč jsem se ženou, která, nevím, je podobná mý mámě nebo něco podobného, nebo proč jsem s mužem, který je alkoholikem a podobně, ale jako všechno má svůj důvod, všechno má svou příčinu. No ideální vztah, Ondro, pro mě ideální vztah je ten, kde partneři jsou si vědomi, a to je, když se dneska se hodně používá slovo jako vědomé partnerství, vědomý muž, vědomá žena, tak já použiju výraz, že ty partneři jsou si vědomi právě toho, že každý do toho vztahu přichází z nějakých okolností, z nějakého svého světa a ty dochází vlastně ke spojení a vzniku toho vztahu. A oni jsou si vědomi, že ten vztah má tři části. Je to vždycky muž, žena a pak je to ten vztah jako takový. Jo? Mnoho lidí zapomíná a já jako taky hodně o tom mluvím, že vstupem do vztahu nebo do manželství, do partnerství, to je jedno, tak to není o tom, že najednou zmizíme já a moje žena, zmizí naše osobnosti a je tam jenom jako my a náš vztah, ale je tam, skutečně zůstáváme tam my tři, já, žena a vztah. A pro mě ideální vztah je ten, kdy oba dva pracují na sobě, jsou si vědomi toho, že mají stále jaksi na čem u sebe pracovat, jsou si vědomi toho, že když vzniká mezi nimi nějaké napětí, tak že jsou si zaprvé vědomi, že to napětí pravděpodobně vychází z nich samotných, takže jsou schopni také potom následně o tom komunikovat. Komunikovat, bavit se o tom, ale neútočit, ne bavit se způsobem, ty jsi mi způsobila a ty jsi mi řekla, ale já jsem se cítil takhle a pojďme se bavit, proč jsem se já tam takhle cítil. A tím vlastně společně jako pak tvoříme ten vztah, že ten vztah vlastně můžeme někam posouvat. Takže jako podle mě varianta ideálního vztahu, tak jak si mnoho lidí představuje, že se potkali, vzali se, měli děti, žili šťastně až do smrti a nevznikla tam jediná hádka a žádné napětí a ani z podobného, že to je ideální vztah, tak já se obávám, že ne. Že jako většinou, když mi někdo říká, že se, já nevím, nikdy jako doma, že nebylo žádné napětí, že nikdy nevybuchl nebo něco podobného, tak to je spíš pro mě znamení toho, že pozor, co tam je, jako co toho člověka brzdí se vlastně projevit a tím pádem, řekněme, otevřít nějaká svoje třeba i zranění,
proč vlastně je třeba skrýváno. Takže ta definice ideálního vztahu pro mě je spíš vztah, kde jsou ti lidi ochotní na sobě pracovat, kde vlastně přijímám to, že ten druhý není žádný ideál, kterého jsem si vysněl, ale že ten druhý je to nejlepší, ta nejlepší verze toho, co jsem mohl dostat, proto abych zase já se někam mohl posunout. A pro mě zase ještě možná jedna věta k tomu, ideálně vztah je ten, kde oba dva vlastně chtějí se někam posouvat a oba dva chtějí na tom vztahu pracovat. Jo? A to si myslím, že často v těch vztazích dneska není, že vlastně to bývá často jako jednostranné. Jo? Že, a teď nebudu říkat, že víc ženy nebo víc muži, prostě často je to jednostranné. No? Určitě. Pověděl. Ano, určitě by tam mělo být, to jsem právě chtěl říct, jestli to řekl pak na konci, ta vyrovnaná obou strana vlastně výměna energie, kdy znám právě ty vztahy i z nějakého mýho okolí, i blízkého okolí, kde opravdu ten jeden do toho druhého doslova ho dotuje energii a ten druhej o to prostě nezajímá ten vztah, nebo ne, a taky je velice důležitá komunikace, jo, to si myslím, no, že to je opravdu základ, nedusit to v sobě. No a teď vlastně v této situaci, v této krizi, kterou teď máme, tak se lidi hodně komunikují mezi sebou a samozřejmě může to vyvolávat různé věci, tak se chci zeptat, jak to prožíváš ty doma s rodinou v této situaci, také něco vyplavalo, nebo jste spokojený, nebo je to šance pracovat na sobě asi, že? Tak já myslím, že to je jako pro nás všechny velká šance pracovat na sobě. A myslím, že teď se jenom vlastně ukázalo každému, jak si vlastně ten vztah stojí. A myslím si, že to také byl prostor pro to, abychom skutečně potkali se sami se sebou. Jo? Já tenhle výraz jako mám rád, potkat se sám se sebou. Znamená to pro mě mít možnost vlastně víc zjistit, kdo jsem. Jo? To je taková jako jedna krásná věc, že my si často v životě myslíme, že jako někdo jsme a ve skutečnosti jsme někdo jiný. Je to dáno vlastně těmi spousty rolí, které v životě hrajeme, v práci a u kamarádů a tak dále, spoustu masek, které musíme mít a pak často je zapomínáme sundávat i doma. A ta doba vlastně teď je právě o tom, že jsme konfrontováni víc sami se sebou. No nicméně, abych neutíkal od té tvé otázky, co my a jak jsme to zvládli my, tak já myslím, že jsme to zvládli a zvládáme výborně. Asi jenom několikrát za tu dobu, co to celé teď trvalo, tak jsem chtěl všechny, včetně psů a koček, vyslat na měsíc. Takže jako v rámci, bych řekl, té doby to vlastně zvládáme výborně. Má to asi jeden aspekt a to je ten, že pro mě tím, jak vlastně podnikám a nemám přesnou pevnou pracovní dobu, tak být někdy víc s rodinou, být méně s rodinou je poměrně normální. A co se týče dětí, tak vzhledem k tomu, že třeba náš syn, jsme vlastně celý první ročník, první třídu, oni měli na domácím vzdělávání, tak to, že máme vlastně dům plný dětí, které tady různě pobíhají s tabletama, jsou na online škole a vzdělávají se, dělají úkoly, do toho vlastně pracujeme s tím mladším na úkolech do školy, k tomu se moje žena a já se teda taky snažím, ale moje žena hlavně samozřejmě stará o 4měsíční miminko, které máme. Takže jako spousta života, spousta věcí tady. A pravda je ta, že je pro mě velmi úžasné to, že bydlíme kousek od lesa a vlastně tady v té době, když bylo zapotřebí, abych byl sám, abych si vyčistil hlavu, abych vlastně načerpal energii, tak jsem prostě sebral psy, šli jsme na 2 hodiny do lesa a to mě hodně pomohlo. A musím říct, že jsem jako v ten moment hodně, se mi to tady, pardon, tak doufám, že se zase vidíme. Ano. Musím říct, že jsem v té době hodně přemýšlel o lidech,
kteří, já nevím, jako čtyřčlenná rodina, bydlí třeba v Praze, někde v paneláku 3+1 a upřímně jsem jako na ně myslel a říkal jsem si, tyjo, to bude velký očistec. Takže jako já musím říct, že za sebe si nemůžu stěžovat. To, že jsem musel kompletně předělat veškeré business plány, to, že se mi vlastně všechno, co jsem měl naplánováno, protože mě primárně to stálo na živých vystoupení, seminářích, přednáškách a tak dále, to všechno se zrušilo. Výhodu to mělo tu, že jsem se naučil s online nástroji, takže prostě vlastně jako za nás, já musím říct, že si nemůžu stěžovat a že samozřejmě byly náročné momenty. Myslím si, že obzvlášť z počátku, kdy jsme museli s dětmi komunikovat, co se děje, proč se to děje, proč jsme doma, jestli je skutečně reálné nějaké velké ohrožení zdravotní. Myslím si, že to je další věc, kterou jako spousta lidí v rodinách třeba i podceňují, že si myslíme, že děti jsou malí, když máte, já nevím, 5, 6, 8, 10 leté děti, tak že ty děti to nevnímají, že prostě jim řekneme neřeš to, ale oni to velmi, velmi intenzivně řeší a to jsou pak takové, bych řekl, jako náročnější momenty, kdy tam nefunguje moc logika, že jo, kdy ty věci jsou třeba i složitější a člověk to musí vysvětlovat. Takže určitě to byly jako nové situace. Možná ještě jako jedna věc, protože s námi, asi neprozradím nic tajného, že s námi bydlí babička naše, která samozřejmě v rámci koronaviru patří do ohrožené skupiny, tak jak se o tom hovořilo, tak to prožívala velmi intenzivně a vlastně bylo pro nás taky dalším takovým úkolem. A byla to vlastně i zkouška jako našeho vztahu tady s mojí ženou Veronikou, abychom vlastně to dokázali i s ní komunikovat, aby jsme to společně tady zvládli. No. Takže Ondro, asi takhle to probíhalo u nás. No. My tady dost často na příznacích řešíme, že si lidé dost často pletou lásku se závislostí. Jestli s tím vlastně souhlasíš, jaký třeba, jak bys to viděl, nebo rozdíl mezi teda skutečnou láskou a závislostí, aby to lidi třeba mohli poznat? No, já hlavně nevím, jestli to lidi chtějí poznat. Protože, pardon, omlouvám se, já jsem určitě patřil mezi muže, kteří svého času byli velmi závislí na svých partnerkách. Takže myslím si, že jsem povolaný, abych o tom mohl hovořit. Jak se to pozná? No, pozná se to, jsou různé projevy. Ano. Jeden z těch projevů je takový ta potřeba samozřejmě být jaksi permanentně spolu, potřeba pozornosti od toho druhého a při představě, že bychom měli trávit každý z nás jako čas odděleně, to znamená, že každý z nás má třeba nějaký koníček i svůj vlastní, nebo má nějaké kamarády, kamarádky, se kterými bychom se chtěli potkat, nebo nedej bože říct si, miláčku, já potřebuji jít na víkend někam sám, protože si potřebuji prostě vyčistit hlavu a potřebuju prostě chvíli klid a načerpat nějakou energii, což nějak nesouvisí s tebou, tak to jsou věci, které si lidé, kteří jsou vlastně závislí v tom vztahu, jeden na tom druhém, tak si vůbec nedou představit, že by vlastně mohlo proběhnout. No. Takže závislost a láska, to je Ondro velké téma. S tou závislostí samozřejmě i spojen velký strach. Strach z toho, že o toho druhého přijdu. Že když nebudu dělat věci, které on chce, které se mu líbí a budu vlastně chtít být víc sám za sebe, tak se může stát, že ten druhý se třeba na mě naštve a bude se chtít se mnou rozejít. A jak já to zvládnu, protože přece já i jeho strašně miluju, tím pádem se jemu přizpůsobím nebo jí se přizpůsobím. A výsledek je právě ten, který se často v těch vztazích děje, a to je, že lidé se vlastně jako přizpůsobují tomu druhému až tak, že vznikne z toho právě to my, které ale ve skutečnosti z mého pohledu také jako bezpohlavní. Jo? Já si myslím, že je strašně důležité, aby v tom vztahu jako zůstal každý sám sebou,
když řeknu slovo svoboda, svoboda ve vztahu, tak si spousta lidí hned pod tím představí, však je taková jako zajímavá věc, hned si každý pod tím představí, jakože to znamená, že mě zajímají jiné ženy, že když pojedu někam na víkend, tak to znamená, že automaticky budu se někdy dívat po jiných ženách, nebo žena naopak po mužích. A z mého pohledu vlastně láska, právě ta svoboda, že nechám toho druhého tím, kým je, že mu umožním, aby vlastně projevil sám sebe v tom nejlepším možné, v té své nejlepší možné variantě. A věřím tomu, že vlastně na té hluboké úrovni právě to je ta skutečná podstata jako toho vztahu a to je pro mě láska, že ti lidé vlastně jsou spolu dobrovolně, protože se milují, ale není to ta láska hormonálního charakteru, to zamilování, ale je tam vlastně ta hloubka a pro mě ta hloubka je spojená hodně s tou svobodou. No. Byla moje další otázka právě na to poskytování svobody, takže na to si odpověděl, což je dobře. A právě tam že mě, že jsou potom takové ty problémy, že je podle mě je naprosto přirozené, když prostě někdo, ať už muž zhodnotí nějakou ženu nebo žena nějakého muže, a že by si to ty partneři neměli vyčítat, jo? Že to je vlastně, jo, že se otočí za nějakou ženou, tak zkrátka třeba obdivuje její kabelku, jo? Nebo něco takového. A není potřeba jako to tomu mužovi dávat nějak najevo, nějak agresivně, jo? Že tam je vlastně ta žárlivost, což je strach z toho, že někoho vlastně ztratím, a to plyne z nízkého sebevědomí, protože vlastně nevěřím, že, nebo takhle, co by si k tomu řekl. Je to přesně, Ondro, jak říkáš, jenom tě asi doplním nebo navážu, že žárlivost je skutečně jako primárně strach, že o toho druhého přijdu, rovná se vlastně velmi nízké sebevědomí toho, že by mě ten druhý mohl skutečně mít rád, jo. Což mimochodem je taky hodně jako zajímavé a v dnešní době si myslím, že to je i velké téma, protože, jak už jsem před chvíličkou zmiňoval, jak vlastně v tom životě jsme zvyklí hrát různé hry, ale teď nemyslím to jako negativně, ale prostě v práci po nás chce ani zaměstnavatel, nebo když podnikám, tak obchodní partneři, nebo někdo po mně něco chce a já často, nebo takhle, jako já za sebe už ne, ale mnohokrát vlastně děláme to, že se stylizujeme do rolí a do někoho, kdo nejsme, abychom splnili požadavky toho druhého. Pak logicky si to přinášíme i do osobních vztahů, což ale vlastně znamená, že máme strach se v tom osobním vztahu odhalit a říct, kdo ve skutečnosti jsme, protože se bojíme, že když to odhalíme, takže nás ten druhý nebude mít vlastně rád pro to, kým jsme. Takže radši zachováváme tu masku, takže teď jako nechci to jako nechci, aby to bylo uchopeno přesně, jak to řeknu, ale že mnohokrát právě to přehnané třeba i často líčení u žen a teď samozřejmě mám rád upravenou ženu, když se moje žena hezky upraví, naličí, má vlasy, tak samozřejmě se mi to líbí, ale mám teď na mysli takové to jako primárně to, že žena ráno první, co udělá, je, že se jde takhle připravit, to znamená vlastně, že rovnou použiju tu výraz jako na sebe, navlékne nějakou tu masku a teď jako za tu danou ženu chce být a současně má velký strach z toho, že by muž třeba mohl jako minimálně ten nový, kterého třeba by chtěla získat, protože je single, je bez muže, tak vlastně je tam to vždycky spojeno s tím, jako a mohl by mít mě rád skutečně takovou, jaká jsem. A právě žárlivost je jeden z těch projevů toho, že se bojíme, že nás ten druhý nebude mít rád takový, jaký jsme, máme vlastně malé sebevědomí a vlastně jako v prvé řadě nemáme ani rádi sami sebe, protože kdybychom měli rádi sami sebe, tak věříme, že jsme dost dobří pro toho druhého a pokud pro něj dost dobří nebudeme, tak budeme prostě dobří pro někoho jako jiného, kdo se k nám bude hodit lépe. Jo? Je to takové jako dost provázané, zmatené a musím říct, že jsem si přesně tady těmi všemi fázemi ve svém životě v minulosti taky prošel,
A ono to může vypadat, a to je jako taky zajímavá věc, že někteří lidé ti řeknou, Ondro, že jako žárlivost do vztahu patří, že to je jako koření vztahu. Jo? Já se přiznám, že teda takovéhle koření fakt nepotřebuju. Ne. To tím si možná jenom omlouvají, že to tak mají, ale právě to, že člověk začne, že třeba žena, protože ta žárlivost je dost často u žen, ale samozřejmě to je jenom z mýho pohledu, protože to takhle vidím jako muž, ale samozřejmě u mužů je to taky hodně, tak ta žárlivost právě toho člověka dovede k tomu, že vás podvede, protože bude mít doma tak velký peklo, nebude vlastně spokojený v tom vztahu, že bude hledat tu lásku někde jinde. Jo, protože který chlap by chtěl být se ženou, nebo která žena by chtěla být s mužem, který neustále terorizuje, hlídá, jo, prostě buzeruje, tak si pak jde za někým jiným a to toho člověka ještě víc utvrdí v tom, že bude žárlit ještě víc v dalším vztahu, dokud si to neuvědomí. Že? Jestli to takhle taky vidíš. Ne, vidím to úplně stejně, Ondro. Potom bych se úplně podepsal, jak jsi řekl. Jaký máš názor na volné vztahy? Takhle, jenom, že v dnešní době se hodně mluví o tom, že je fajn, když žijou 3 lidi, 4 lidi dohromady, jak to vlastně nikomu neubližuje, jo, a je dost takových veřejně známých lidí, kteří to říkají, jak je to úplně úžasný, tak co by si k tomu řekl k volným vztahům? Tak pokud se mě ptáš, jestli by se mi líbilo mít harem, Ne. Můj názor na to, takhle, já mám názor ten, že samozřejmě ať si každý dělá, co chce, pokud má pocit, že je to pro něj v pořádku a pokud jsou všichni lidi v tom souladu. Nevím, jestli jsem stará škola, ale prostě pro mě by taková věc nebyla. A tady z toho pohledu prostě já to vnímám tak, že vztah je muž a žena. Teď se budu bavit čistě prostě v rovině muž a žena, energie mužská a ženská, co samozřejmě může být i jinak, bez ohledu na pohlaví, ale jako vnímám prostě základ muž a žena a jako pokud v tom vztahu někdo další, pokud hovoří o tom, že jsou v tom jako všichni jako svobodní a všichni jako v pohodě, nevím, já jsem to nikdy nezažil, nedovedu si to za sebe úplně představit, že v tom je úplně jako ta pohoda. Jo? Mám takový pocit, že prostě jako asi z hlediska takového toho jako soužití a samozřejmě nějakých jako věcí intimního charakteru, sexu a tak dále, to může vypadat jako velmi lákavě. Já nevím, no prostě když jsme před chvíličku definovali ideální vztah, tak pro mě ideální vztah je ten, kde se vzájemně posouváme a podporujeme v tom růstu. Jo. Samozřejmě asi ve větší komunitě se lidi taky můžou podporovat v růstu, ale současně si myslím, že to bude přinášet jako velké právě ty testy vlastně pro každého toho účastníka, kdy zatím, když jsem kdekoliv se někde potkal na různých kurzech, seminářích s někým, kdo hovořil o volných vztazích, tak když jsem s těmi lidmi mluvil, tak stejně po čase třeba jsem se dostal jako k informaci, nebo mi ten člověk potvrdil, že vlastně jako dobrá zkušenost, nicméně v momentě, kdy tam proběhla skutečně nějaká jako emoce silnějšího charakteru, tak už ta potřeba někoho dalšího byla vlastně pro toho člověka daného ohrožující. Ale říkám, nezažil jsem to, nevím. Když to někomu vyhovuje, já každému přeju, ať si udělá svoji vlastní zkušenost. To jsem moc rád, že to říkáš. Já na to mám rozhodně stejný názor a právě pak mě překvapilo, jak takhle o tom mluvili různí lidé, třeba známí na duchovní scéně a říkali, že to jsou jako partnerské vztahy nové doby, a že se to takhle jako předělává a že časem to bude naprosto běžné, že budou lidi žít povíce. Já prostě, mně to přijde zase jako jeden z druhů vlastně rozbíjení nějakých tradičních přirozených stavů, které prostě jsou věci, které mě třeba vadí, že tady máme dlouhodobě, ale tohle to jsou věci, které mi přijdou naprosto přirozené. Jo, spojení muže a ženy. Co je na tom špatného, že jo? Myslím si, že nic. A není potřeba to o to vylepšovat. A
Jak jsi říkal, že ta žárlivost je to koření, jo, tak ono je spousta věcí, které si lidi takhle povídají nebo říkají, aby tím si vlastně ospravedlnili nebo nějakým způsobem si řekli, to je normální, ale já jako rozhodně neznám osobně ani z okolí, z kamarádů, v rodině, jakýkoliv vztah, který by byl v pořádku, pokud je tam opravdu nějaké silné žárlení. Jo, takže tam opravdu bych to nebral jako koření možná, takže to někdo tak překoření, až to nakonec nebude vůbec k jídlu. Jo, to spíš. Teď máme vlastně tu aktuální situaci, kdy tedy lidi byli přeci jenom ať už dobrovolně nebo nedobrovolně tedy zavření doma. A na začátku se dost šířily takové zprávy, jak si lidé stěžovali, že už jsou třetí den v karanténě a jak se doma děsně nudí. V čem ty vlastně spatřuješ to, že jsme jako lidstvo nebo jako lidé vlastně neschopní žít vlastní životy doma a okamžitě se nudíme a potřebujeme pořád nějaké vzruchy, pořád nějaké něco, nějaký restaurace a filmy a kina a tak, aby jsme se furt jako zabavovali nějak. Já myslím, že to Ondro souvisí s tím, co jsem říkal před chviličkou, a to je to potkání se sám se sebou. Když totiž chodíš permanentně do práce, z práce jdeš, ještě se někde zastaví, do obchoďáku, do kavárny, tak přijdeš večer domů, máš tam rodinu, prohodíš pár slov, druhý den vlastně to samé kolečko a podobně, nebo jsou lidi, kteří, a samozřejmě chápu, že v dnešní době je to obrovský biznis, všechny možné online televize, kdy prostě zhlídnou nová série deseti seriálů, prostě to zhlídnou třeba za jeden večer, nebo si to rozloží na dva dny, tak pro mě to je všechno o tom, že utíkáme od sebe. Utíkáme jaksi od toho poznání, kdo jsem, od toho vlastně uvědomění si, jak já se cítím ve svém těle, jak je mi v mém životě. A vlastně svým způsobem ty společnosti dneska to vyhovuje, protože naší společnosti, řekněme, vyhovuje to, že lidi nemají prostor a nechtějí se ho vytvořit, respektive stále jsou jim dodávány nové a nové podněty, proto aby neměli tolik prostoru přemýšlet. Právě přemýšlet nad tím, jestli dělají tam příklad práci, která je smysluplná. Jestli ta práce, kterou vykonávají, jestli má nějaké hlubší poslání, jestli pro toho daného člověka má nějaké hlubší poslání. Samozřejmě utíkáme do tady těch všech vnějších světů i proto, abychom nebyli konfrontováni s tím, v jakém stavu máme naše partnerství. Utíkáme pryč ven, abychom nemuseli se tolik věnovat našim dětem, protože že když máme děti, tak vem si, že v 8 hodin dětem začíná škola a jsou-li v družině, tak si je vyzvedáváme někdy ve 4, v 5 hodin, často ještě déle, možná někdy dokonce ty děti chodí ještě před školou do té družiny před, to znamená, jako pořídíme si dítě proto, aby nám ho rozvíjel a vzdělával někdo jiný, aby získával vzory někde jinde a my ho potom máme doma hodinu, dvě a ještě si mají dělat úkoly a nevím co všechno. Takže jako pro mě jsou to i v tom všechno, co vlastně se bavíme. Jsou to vlastně úniky do toho vnějšího světa, abych nebyl konfrontován s tím, že možná by bylo třeba něco změnit v mém životě. Protože změna je něco, čeho se hodně moc bojíme, považujeme změnu za něco velmi špatného a když často k té změně ještě jsme donuceni právě tím životem, tak to považujeme za to, že život je nespravedlivý, že nám život ubližuje, ale jako opak je pravdou, je to právě ta šance, abychom se zastavili a abychom šli do té hloubky, ale tady
v tom já vidím, Ondro, trošku problém, že spousta lidí není připravená do té hloubky a právě potom po třech dnech karantény doma řeknou, jo, já se nudím. Jo. Já neříkám, že to je jednoduché, samozřejmě z toho, když jsem rozběhnutý a takhle žiju třeba celý život, protože ta situace nám vznikla vlastně poprvé tady v dobách porevolučních a i před, zase nám to, pardon, zase se mi toto, vlastně poprvé v porevoluční době a předtím si nevybavuju, že by to někdy bylo naposled asi nějakým 68. roce, nějaký nouzový stav. Takže nikdo jsme to nezažili a je jasné, že najednou prostě to je, jak když jedeš 200 a teď prostě dupneš na brzdu a najednou stojíš a jsi takový jako otřesený. Jo? A ještě ten otřes způsobil někdo zvenčí, ještě nějaký neviditelný nepřítel, který ho tady jako není uchopitelný pro nás, protože když jsou konkrétní ohrožení, která dovedu pojmenovat, dovedu se na ně šáhnout, dovedu je nějak namalovat, vyfotit a tak dále, ale najednou tady vlastně bylo něco, čeho jsme se začali bát, něco, co jsme si nedovedli představit před časem, že by nás mohlo ohrožovat, protože všechna ohrožení, která se odehrávala z pohledu nějakých zemětřesení a jiných katastrof, tak se odehrávala vždycky v pohodlí našeho obýváku a dívali jsme se na to v televizi. A najednou teď vlastně to v úzovkách nebezpečí smrti vlastně se objevilo tady, aniž jsme nevěděli jako jak. Jo, takže on vlastně ten šok byl pak jako dvojnásobný. Jo. Na jednu stranu jako nudím se, na druhou stranu ještě spojeno s tím, jako co s náma bude. Jo. Takže věřím tomu, že to bylo jako náročné a že právě čím víc jsem v tom životě rozběhlej, čím míň přemýšlím nad tím, kam běžím, proč tam běžím, co mě tam čeká, s kým tam běžím. Jo, to jsou otázky, které já třeba kladu jako účastníkům mých seminářů. Tak se teď právě stalo to, že najednou jsme se zastavili a najednou jako vlastně, když říká, že po třech dnech lidi říkají, že se nudí, tak to bylo jenom zase takové to povrchní, jako já se nechci podívat sám na sebe, nechci se podívat pravdě do očí, nechci se šťůrat v těch věcech, které tady vznikají. Ale já si myslím, že ty lidi, kteří se po třech dnech doma nudili, tak si myslím, že po třech týdnech nebo teď po dvou měsících, myslím si, že se i tak u nich odehrály doma velké věci. Tak ono to je hlavně o tom, že lidi nedokážou být sami se sebou a potřebují pořád nějaké rozptýlení, nějaké rozptylování, protože jakmile tam není, tak ty lidi najednou musí vnímat svoje problémy, dívat se na sebe a to bolí, že jo. Takže když jsou třeba nějací lidé, kteří říkají, já nemám furt čas, co já bych dal za volno, tak já si vždy představím, jak ty lidi dám do jedné místnosti a nechám je tam 24 hodin sami se sebou, aby měli času, kolik chtějí. A ty lidi by si okamžitě uvědomili, jak vlastně toho času mají dost, ale právě rozhodují se ho vyplňovat tím, že se dívají na filmy, poslouchají hudbu a prostě furt jenom nějaké podněty, aby jsme neslyšeli ten náš vnitřní hlas. A já jsem se chtěl zeptat, když jsme se ptali teda, ne jako zeptat, ale když jsme se ptali na ty partnerský ideální vztahy, tak tady lidé začali psát jako jejich vlastní definici a ono je zajímavé, když se třeba takhle někoho zeptáte, jaký je podle váš ideální partnerský vztah, tak ten člověk většinou řekne právě to, co v tom vztahu nemá. A to on právě vidí jako tu ideální věc, protože to je to, co mu v tom vztahu chybí. Takže mě by tady zajímalo, protože tady psala paní, ideální vztah je, když partneři dokáží vedle sebe i svorně mlčet a dýchat stejný vzduch. Tak by mě právě zajímalo, jestli tady paní Naďa to tak doma má, anebo právě nemá a chtěla by to. A v tom právě sleduje tu idealitu, nebo tu ideálnost toho vztahu. Jak, nebo tak podíváme se na jednu otázku, nebo tady to není úplně, jo, to je taková trošku další. Zdravím z Holandska, jsem po třetí vdaná a udělala jsem dobře. Nezůstala jsem ve vztahu, kde jsem byla spokojená. Tyto lekce mě mnohé naučily, například jít si za svými touhami a nedělat pořád služku. Perfektní. Je to dobře, že oba máme potřebu být nějakou dobu oddělení, ani po měsíci si nechybíme, ale až se zase sejdeme, je to krásné. Oba jsme hodně pracovně vytížení a potřebujeme klid, spolu ho nemáme. Takže je tedy dobře, že oba máme potřebu být nějakou dobu oddělení, že si ani po měsíci nechybí,
ale i když se pak sejdou, tak je to všechno krásný. Co bys poradil, nebo... Co bych na to řekl? Tak no. Já bych na to řekl, zaprvé, pokud vám to oběma vyhovuje, tak je to prostě v pořádku. Pokud v tom vlastně, a to je vlastně i další jako definice ideálního vztahu, jo? Pokud skutečně cokoliv v tom vztahu je, ať se nám může zvenčí zdát jako divné, tak pokud oba dva jsou v tom souladu, tak je to prostě v pořádku. Jo? Protože moje definice ideálního vztahu je jiná než tvoje, Ondro, než tady paní Dany, takže já si myslím, že to je fajn. Jo? Mně se líbí, a to bych tady jako určitě potrhnul, že je zapotřebí, a vnímám to v každém vztahu, a je zajímavé, když to říkám právě na svých přednáškách nebo seminářích, tak vždycky vidím to zděšení v očích, když řeknu, že je dobře a že je důležité, aby každý v tom vztahu měl i prostor nějaký sám pro sebe. To znamená, aby skutečně si muž udělal třeba pár dní pro sebe, nevím, jednou za měsíc, dva, tři, čtyři, to je jedno, nebudu teď definovat jak. A to samé samozřejmě žena. Vždycky vidím úplně ty oči navrch hlavy, jako to přece nejde. A už zase jsou v tom takový ty vzorce a ty programy, ty obavy. Takže pokud tady paní Dana říká, že jako máme potřebu být vlastně sami, máme v tom ten klid, jsou oba dva hodně pracovně vytížení, tak jako tomu rozumím. Možná ta věta na konci, ten klid jako spolu nemáme, nevím, co si pod tím představit, protože by asi bylo fajn, kdyby jste vlastně dokázali jako mít a vlastně dopřát si ten prostor každý sám pro sebe, pracovat i třeba odpočívat. A současně by bylo samozřejmě úžasné, aby i společně jste dokázali jak si být jako v klidu, protože to si myslím, že k partnerství patří, ale pokud je to o tom, že se bavíme, že právě po té, co jste pracovně vytížení, potřebujete prostě vypnout, není tam ten prostor, nebo máte pocit, že nemáte kapacitu na to ještě se bavit s partnerem, tak říkám, pokud to oběma vyhovuje, proč ne, no. Tak ono to taky, no právě, že to je, že ten člověk přijede, třeba nějak se dva dny spolu trávíme, je to zkrásné a pak zase jako běž, už potřebuji mít svůj klid, to tam určitě bude asi nějaká, jako určitě téma jako na řešení, to rozhodně. Ale já to třeba vnímám hodně, když se třeba mluví o nějakých, třeba řekněme, jako sexuálních úchylkách, tak si člověk řekne, tak najdi si někoho, kdo to má stejný, dělejte si to doma a je to vlastně v pořádku. Takže horší je to potom, když to pak třeba jeden partner vynucuje na tom druhém a tomu se to nelíbí. A tady to platí úplně to samé. Ať už máte jakkoliv divný vztah, nebo z pohledu třeba ostatních lidí jako divný vztah, dokud to obom vyhovuje, je to v pořádku. Jo, takže když vám to takhle vyhovuje, tak můžeme říct, ptala jste se, je to dobře? Tak z našeho pohledu ano, protože vám to vyhovuje. A potom se podíváme na další otázky. Tak jak přežít vztah vlastně uzavřený v nějakém prostoru v rámci třeba té karantény, když se ještě během toho lidi, kteří se vlastně strhnou tou situací, ještě v nich začne vyvolávat ty strachy, takový ty existenční otázky a najednou je člověk doma, bojí se a dokáže ten strach, tak protože my jsme tady na příznacích hodně zaregistrovali od doby té karantény obrovské množství nějakých jako útočných e-mailů, jedovatých poznámek, jo? Protože v těch lidech se to najednou dostává všechno ven. Tak jak tenhle ten koktejl vlastně zvládnout doma? Nějaké rady třeba. Výborně, Ondro, dáváš mi postupně samé lehčí a lehčí otázky. Uvozovka. No tak super. Ne, takhle, rád bych dal nějakou univerzální odpověď na to, jak na to. Jo. Já možná, Ondro, trošku to vezmu z jiného konce a to je možná trošku víc pro pochopení, kde se ten, nebo z čeho ten strach vlastně pramení. Jo. To, že protože strach je přirozená součást člověka, kdybychom neměli strach, protože strach vlastně v konečném důsledku, z čeho nejvíc máme strach v té době, která tady teď vznikla. Jako někde úplně na konci je to prostě ten existenční strach, až dokonce strach ze smrti.
Jo? A ten existenční strach, když bychom teda teď šli o level vejš, už je úplně ten nejhlubší strach ze smrti, z toho, že můžu umřít, že prostě najednou to, co tady teď jako mám, to, co žiju, tak by se mohlo kvůli nějakému neviditelnému viru, který někde tamhle se šířil, tak vlastně já bych ho mohl dostat. Tak jak už jsem říkal, čím víc je neviditelný, tak tím větší strach z toho můžu mít, protože nevím, kde na mě vybavne. A tak když půjdeme vlastně o další level, tak jsou to existenční strachy. Existenční strachy jsou vlastně způsobeny tím, že jako mohu vnímat a lidé mohli vnímat ohrožení i z pohledu jako základních potřeb, ekonomické samozřejmě strachy. Protože když si vezmeme Maslovou pyramidu, tak v Maslové pyramidě ta vlastně základní dvě patra jsou patra základních potřeb, jíst, pít, spát, dýchat, teplo, sex, vylučování a tak dále. A druhé patro hned je jistota a bezpečí. A vlastně to, co se teď stalo, bylo vlastně jakýsi útok na tyto dvě základní patra lidské společnosti. A i lidi, kteří doteďka mohli vypadat jako, že jsou úplně v klidu a v pohodě v tom předchozím, řekněme, fungování a v tom životě, tak najednou vlastně došlo-li na to, že se cítili být ohroženi v těch dvou patrech, tak přišel právě strach. A strach byla vlastně reakce na to ohrožení, na to, že o něco z toho přijdu, že bude nějaká nejistota, že co s náma bude a podobně. A když má člověk strach, tak se děje jedna věc, a to, že se vypíná vlastně logická část mozku, takže i když člověku, který má strach, logicky bys mu předložil, že není se třeba čeho bát, nebo že to není, nebo že ty údaje, informace jsou příliš zveličované, tak ten člověk ti nebude, ne že ani věřit, ale on ti ani bude rozumět, co mu říkáš, protože se mu vypnula logická část mozku a on jde vlastně na úrovni toho strachu. A strach způsobuje, nebo respektive strach vyvolává reakce. A to, o čem ty hovoříš, to přesně potvrzuje to, že vlastně strach vyvolává tři typy reakcí. První reakce je útok, druhá reakce je paralýza a třetí reakce je útěk pryč od toho. Takže to bylo takhle v minulosti, to máme tady uložený vzadu v pazi mozku, když někde na pračlověka vyskočil nějaký šavozubej tiger, tak prostě reagoval třema způsobama. Zaútočil, utek, anebo zůstal stát. Podle toho samozřejmě to potom nějak dopadlo. A třeba právě to, že, jak zmiňuješ, že lidi začali více třeba na vás útočit, že vám psali výružný nějaký zprávy a tak dále, tak to vlastně přesně potvrzuje to, že reagovali lidi ve svém strachu a pokud jste, dejme tomu, vy chtěli lidi informovat o tom, že některé zprávy jsou příliš zveličené a že je zapotřebí se na to dívat jinak, tak to vlastně vnímali jako ohrožení sami sebe. No, tak prostě útočili. Jo? To je prostě přirozená reakce na to. No. Takže to je vlastně to, co se dělo a samozřejmě pokud se tohle to dělo doma v nějakém uzavřeném prostoru, tak to muselo vytvářet jako obrovská napětí. Ještě teoreticky to taková napětí nemusela být v momentě, kdy oba dva třeba partneři to vnímali stejně. Jo? Kdy vlastně si tak, jako, jak se říká, jeli na stejný vlně, tak když měli strach a řekněme oba dva ještě jejich reakce byly na to podobné, například paralýza nebo útěk, no tak se prostě tam zavřeli, nakoupili si zásoby a tak jako sledovali ty zprávy a řekli si, no tak nějak to přežijeme ruku v ruce. Jo, horší varianta je, když jeden je ten paralyzovaný a druhý je agresor, útočník. Jo, tak samozřejmě v tom omezeném prostoru, bohužel, kam mohl útočit. No tak buď mohl útočit ten přes sítě, třeba na vás, anebo mohl útočit, bohužel, na toho, koho měl doma, ať to byl partner, nebo to byly děti. Jo. Do toho ještě jedna taková jako zajímavá věc, kterou si myslím, že když teď vezmu jako nás muže, tak já se hodně pohybuju v komunitě právě podnikatelů a lidí, kteří, anebo i zaměstnanců, ale lidi, kteří jsou jako hodně sami na sebe, kteří hodně můžou jako ovlivňovat svůj práci, svůj život, své podnikání. A často jsem se vlastně setkal s tím, že taky proběhly tyhle ty první nějaké reakce
ale protože ti lidi jsou zvyklí nějakého kritického myšlení, tak si začali získávat své informace a k tomu začali přizpůsobovat i vlastně svůj život. A mnoho z nich mi řeklo, že vlastně v prvních dnech začali přemýšlet, jak se vlastně tomu celému přizpůsobit, ale ne ve smyslu, hledám v tom nějakou příležitost, jak se něco naučit novýho, nebo jak na tom dokonce vydělat. Jo? To možná přišlo u některých až po několika týdnech, ale úplně na začátku to bylo o tom, že vlastně přemýšleli, jak se přizpůsobit, abych přežil. To znamená, hledali vlastně řešení, jak přežít. Hledali způsob, jak zajistit rodinu a podobně. A tam se stává takový zajímavý paradox v těch rodinách, a to je, že tím, jak ti muži často nekomunikují, tak tady to všechno vlastně řešili sami v sobě. Měli to v sobě a i samozřejmě v tom vznikalo potom nějaké napětí, nějaké hádky, a ta žena, když nevěděla, že ten muž vlastně takhle jako na tu rodinu myslí, přemýšlí, protože konec konců, že mnoho mužů má takový ten pocit, jako proč to budu říkat, když mi s tím stejně nepomůže, já musím nějak vymyslet, jak nás zaopatřit, jak to zajistit všechno, tak samozřejmě to mohlo vést potom k nějakým hádkám a podobně. Jo. Takže já myslím, že zase jsme zpátky, Ondro, u toho tématu komunikace prostě. Jak to přežít? Jakoukoliv krizovou situaci přežijete, když budete spolu komunikovat. Když si nebudete vytvářet domněnky, když si nebudete myslet, že ten druhý přece jasně ví, jak já se cítím. To přece vidí, teď mě zná, není to pravda. My často neznáme sami sebe, natož aby nás znal ten druhý. Takže každá krizová situace hlavně sebou přináší, když je to nějaká nová krizová situace, není to něco, co se pravidelně opakuje, co je úplně stejný typ ohrožení, ale je to vlastně něco nového. Tak se ukazují naše nové nějaké vlastnosti, ať ty dobré, nebo prostě to, co máme v sobě, i ty negativní, prostě i tu temnou stránku. A proto je zapotřebí prostě o tom komunikovat. Jo? Takže jak to přežít? Já si myslím, že první věc je udělat si o to odstup, nevěřit hned všemu, co mi někdo řekne. To je to téma kritické myšlení. Druhá věc, komunikovat nějaké své pocity, i kdybych si myslel, že si ten druhý prostě bude možná jako myslet o mně, nevím, že jsem se zvázil nebo něco podobného, tak pokud jsme ve vztahu, tak bychom si měli důvěřovat. Měli bychom dokázat mluvit spolu otevřeně a měli bychom vlastně jako jít s tím rizikem, že teoreticky ten druhý se mi může vysmát, ale pokud ten vztah je OK, tak ten druhý mi vyslechne a nebude se mi smát, protože naopak to bude vnímat jako dobře, miláčku, máš nějaký pocit, tak ho prostě tady sděl. Jo? Takže to jsou asi takové nějaké základy, no, co mě tak napadá, když mi položíš tady tu otázku, Ondro. Mm-hmm. A to jednu věc, kterou bych chtěl doplnit, tak je právě to, že jste chtěl vyvolal strach o ostatní, že to vlastně taky nejenom strach vlastně o svoji smrt v uvozovkách, ale strach o to, že jim zemře někdo na to. Mm-hmm. A to právě bylo zajímavé, když jsme byli v Chorvatsku, byli jsme v tom národním parku Krka, myslím, tak Ava tam udělala video, jak byla vlastně v šoku, že vlastně většina té vody byla plná prostě opalovacích krémů a tak, a že vlastně jako, že ta voda byla téměř zničená touhletou vlastně těma chemikáliema. A to mělo obrovský, to bylo snad nejsledovanější video, co jsme snad měli na Facebooku. A tam právě psali velice hystericky, jakože se přece nenechají spálit, anebo spálit to své dítě, jo. A že vlastně, když ještě teda z mýho pohledu právě člověk se spálí mnohem, mnohem hůř, když si na sebe dá ten cyanide, který vlastně ještě jim tu kůži nějakým způsobem ještě pak infikuje, ale to je jedno. A že vlastně pro ten důvod, proč já ničím vlastně přírodu, je, aby prostě miminko nebo dítě prostě nemělo červenou pokožku a chvilku ho to nepálilo. Jo? Takže vlastně tady, když se řeklo, dávejte si pozor, protože nakazíte seniory a to, takže když potom byly nějaké zprávy, tak se tam právě ozývali lidi, jo, vy mi chcete zabít moji babičku, která je chudá, 90 letá a tak dále. Takže i právě ten strach o ty ostatní tam hraje docela velkou roli v té aktuální situaci. Ale pořád to souvisí se strachem. Jo? Pořád ten strach je to téma, který si myslím, že by si lidi měli nějakým způsobem na něm zapracovat. Jo? Souhlas, no.
Já třeba při kurzu říkám lidem, zamyslete se nad tím, jaký je váš největší strach. Když si prostě představíte nejhoršího, co se vám může stát, tak schválně, co koho napadne, a pak si může říct třeba, odkud to plyne, jestli mu to nedělá ty problémy v životě, jestli právě nedělá rozhodnutí z tohohle toho strachu. Jo? A tam je pak třeba se na to potom podívat. Jestli můžu, Ondro, jenom tě doplnit, já bych tady to velmi podepsal, protože právě ta poslední věta, jak jsi tam řekl, že vlastně z jakého důvodu dělají lidi svá rozhodnutí, tak on je ta rozhodnutí právě často pramení z toho strachu. Jo? Strach, že vlastně o něco přijdu, strach, že to je o peníze, o lásku, o pozornost, cokoliv prostě, tak vlastně díky tomu jsme schopni dělat věci, které bychom normálně logicky jako neudělali, ale protože vlastně ten strach nás svazuje, strach nás omezuje, strach z neúspěchu, z neuznání a tak dále. Jo, ty strachy, to je velký téma, jak říkáš, já to taky na svých seminářích hodně probíral vlastně na začátku, abychom si ty strachy pojmenovali, abychom vlastně řekli, odkud pramení, a ono je vlastně několik základních strachů, které v tom životě jsou, a každý vlastně jsme jeli na, třeba jich bylo víc, ale jeden, dva byly ty klíčové. Jo? A jak říkáš, jako bylo by úžasný a já moc lidem přeju, aby se uvědomili, aby se zvědomili a aby vlastně šli po tom, kde ten strach vznikl, protože ten strach je nějaký vzorec, který vznikl někde třeba v dětství, a dá se s tím pracovat a je to velmi osvobozující, že člověk si vlastně pak uvědomí, že skutečně může žít život prostě ten svůj sám za sebe. No. A pak se taky stává, že vlastně lidé mají z něčeho strach nebo jim něco vadí a snaží se utlačovat ty ostatní, aby to v nich nevyvolávali, místo toho, aby to jako nějakým způsobem zpracovali. Jo? Takže vlastně tohle mi vadí a já teď budu všechny ty lidi prostě potlačovat, urážet, buzerovat, aby ve mně ten strach nevyvolávali, i když je to vlastně můj problém. Jo? Takže já to mám třeba, že třeba teď bylo docela jako zábavné, že jsme měli pořad, který byl naprosto úžasný, ty informace tam byly fakt skvělý, ostatně jako ve většině pořadů. A ten komentář byl, že prostě Avě prostě čouhá tílko, bylo to tílko, a že to je jako neestetické, jo. A teď já si říkám, jako ty lidi mají potřebu vlastně, že jim něco vadí, tak to píšou jako nám, aby jsme to už nedělali, aby jim to nevadilo, jo, aby jim to vlastně, takže tam je potřeba se na to podívat, protože dost často se stává, že to, co nám vadí u toho partnera, nebo to, co říkáme partnerovi, že dělá špatně, tak vlastně on to nedělá špatně, on to prostě dělá, ale my to vidíme špatně. Takže i tohle si myslím, že se lidi můžou naučit v té době, co jsou spolu. Že jo? Určitě. Chceš tomu ještě něco klidně? Já jsem právě zapřemýšlel, jestli k tomu, jako k těm strachům, mě tam napadla ta jedna věc, ale není teď úplně přesná odpověď, ale protože vlastně našemu synovi každý večer, když ho ukládám, tak mu čtu a čteme Harryho Pottera. A Harry Potter, to je prostě dlouhá sága, a v nějaké kapitole, myslím, že to bylo teď ve třetí knize, ve které jsme byli, tak právě jeden z předmětů nebo jeden z úkolů v rámci nějakého předmětu bylo, že oni se učili zpracovávat své strachy. A ten strach vlastně vždycky, když byli na řadě, tak jim vlastně se zviditelnil, že vyleze ze skříně ten někdo nebo něco, čeho se nejvíc báli, ať to byl pavouk, ať to byl nějaký člověk, a oni měli vlastně použít nějaké kouzlo, kterým to jakoby, když to řeknu, zesměšnili, nebo prostě vlastně jako si ho dovedli zpracovat. A bylo tam vlastně krásně to popsané, mně se to moc líbilo, říkal jsem si, že to by snad stálo za to i to nějak jako vyfotit, nebo prostě to obsat těch pár řádek, nebo těch několik odstavců, dát to někam, jak vlastně se dá pracovat jako s tím strachem. Jo? Tak to je jenom možná takové jako trošku, to může být jako na zlehčení, ale je to takové to zvědomění si vlastně toho strachu. Určitě taky jsem
slyšel v poslední době několik jako situací, kdy vlastně člověk, který byl právě paralyzován nějakým svým strachem, tak byl až jako velmi agresivní třeba na své okolí, na svoji partnerku, kdy měl takový ten až věty typu, tak já kvůli tady té době teď já nepřijdu o práci a nebudu moct dělat to, co bych chtěl, tak vlastně ty taky nebudeš dělat to, v čem jsi šťastná, i když třeba té partnerce se ta krize nějak zvlášť nedotkla. Jo? Tak až takovéhle věci vlastně se potom dějou a říkám, jako takovéhle situace vždycky jako nejvíc ukazují, co v sobě prostě máme. A možná ještě vlastně napadla jedna věc k tomu, co si říkal, Ondro, taky na potvrzení, že v momentě, kdy vlastně jsme konfrontováni s nějakým jako útokem proti nám, tak i když je to velmi náročné, tak vždycky doporučuji, než člověk začne hned jako reagovat, tak si v prvé řadě říct, co je to vlastně toho člověka, jako co tam má ten člověk, to je prostě primárně jeho problém. Jo? Jak ty jsi řekl, já s tím absolutně souhlasím, že prostě já jsem nějaký, já nějak funguju a jsem autentický. Nemusí se to každému líbit, nemusí každý souhlasit se mnou, ale tím pádem, když se mnou nesouhlasí, tak ani nemusíme mít žádný vztah, ani osobní, nebo pracovní prostě a můžeme se vlastně minout. A ta zvláštní potřeba lidí se jako permanentně vyjadřovat k druhým, komentovat je, přesně poukazovat na něco, co jsou až banality, vždycky vlastně mě dávají odpověď na to, že aha, tak ten člověk má prostě nějaký svůj problém, no, co se dá dělat. Tak mu pošlu lásku, aby našel odvahu ten svůj problém řešit. A pak se právě děje to, že ty lidé předtím, že ti lidé předtím strachem utíkají, vlastně neřeší ho. A právě strach je od toho, aby se zpracovával. Takže většinou to, z čeho mám strach, tak bych měl klidně i pomalými kručky prostě to dělat, nebo tomu strachu se jako vystavovat samozřejmě v přiměřeném množství, který zvládnu. A to je právě ono, jako ty děláš něco, co ve mně vyvolává strach, tak to přestaň dělat. Jo? A to není řešení, protože ten strach se potom manifestuje zase v jiném tématu nebo v jiné oblasti života. Já teď se nehýbeš. Jo, dobrý. Ono se to trošku seklo. On ten internet občas takhle blbne. Tady nám psala ta paní Dana. Pane Petře, Ondro, děkuji za váš názor. V době karantény jsme museli být přes 2 měsíce spolu. Jsme za toto období vděční, naučilo nás to více respektu a ohledu plnosti. No, takže perfektní. No. A divačka píše, Harry Potter je moje Bible. Takže já si pamatuju, já jsem čet i ty knížky, teda viděl jsem i ty filmy a to tam přesně bylo, že to pak předělali jako na toho klauna a vlastně už to nebylo tak jako strašidelný. Jo? A proto, když takhle někdo třeba řeší strachy, tak já jim řeknu, představte si, co nejhoršího se může stát a prostě najednou člověk zjistí, že to třeba nebude zas tak hrozný. Ale jde o to, že to plyne z něčeho, třeba z minulého života nebo z nějakých zkušeností z dětství. Takže je třeba se na to podívat, no, reálně. Tady na začátku ještě psala paní, přesný příklad na mého bývalého manžela, ten byl závislý strašně na mě 16 a půl roku spolu, čím víc pil, tím víc žádlil a já se chtěla hodně rychle rozvést. No, takže to je pak samozřejmě, to je to samý i třeba ten alkohol v těch partnerských vztazích, kdy jsou potom situace, kdy ten partner se napije, něco provede a pak v tom střízlivém stavu řekne, že to není pravda, nebo že už to nikdy neudělá, nebo že to bylo výjimečně, tak z tvýho pohledu, když máš muže nebo ženu, tak dá se jim věřit ve střízlivém stavu anebo v opilém stavu, který vlastně ten stav je víc jejich osobnost. No, to je dobrá otázka, Ondro. Ono to totiž nemusí být jenom o stavu alkoholovém, ale možná i znáte lidi, kteří z vašeho pohledu velmi jako překvapivě mění úplně svoji osobnost, své názory, jednou jsou absolutně pro něco a za chviličku je to úplně všechno jinak. A jako najít vlastně to, kdo ve skutečnosti jsou, si myslím, že je jako velmi, velmi těžký. Asi se oba shodneme, že alkohol, tak jako jiné věci prostě podobného charakteru,
včetně třeba ale i těch, já nevím, seriálů a všeho možného, tak je prostě únik. Únik od nějaké reality, únik od řešení nějakých problémů nebo od prostě problémů, který ve svém životě mám. Takže jako co je to pravdivé? Já myslím, že samozřejmě v alkoholu, který jaksi schazuje z člověka všechny možné zábrany a člověk je schopen potom říct jako spoustu věcí. Říká se, že jak se to říká, že v alkoholu je pravda, nebo na dně je pravda, já nevím, jaké je přesně to pořekadlo. Mm-hmm. Jako asi svým způsobem pravda je ta, že možná víc pravdivější je člověk právě, když vlastně ztratí ty zábrany. Jo? Ten alkohol ty zábrany právě velmi rychle rozpouští. V momentě, kdy je člověk zase střízlivý, tak se dovede velmi dobře a myslím, že spousta lidí to právě výborně umí, že i jsou alkoholici, na který byste to asi nepoznali, nebo lidi, kteří prostě berou drogy, mají jiné závislosti, tak myslím si, že v těch stavech, jakoby, kdy jsou střízliví, normální, tak to na nich nepoznáte, protože jsou... Teď nám tady trošku skolaboval internet. Není tě vůbec slyšet, vypadáváš, nevím, jak to bude. Vůbec ti nebylo rozumět jako posledních 10 vteřin. To je u mě nebo u tebe, no já to ještě můžu. No já, napíšou mi lidi, jestli to bylo u nich taky, ale zkus třeba, nestalo se, že by nějaké dítě vlezlo na Wi-Fi nebo něco, stahovalo nebo tak? Možný to samozřejmě je, no já to můžu tam mít zkusit. Tak teď už to zase přestalo, ale budeš to muset všechno zopakovat znova, protože, nebo takhle, já doufám, že mi diváci napíšou, jestli to bylo taky u nich, ale teď jsem opravdu 10-15 vteřin bylo slyšet vždycky jedno slovo z 10, takže... Jo, já to mě podobný. Tak teď, jo, seká se chvílemi, no, tady píšou. Tak znova, omlouvám se, musí znova. Dobrý, pohodě, ne? Zkusím nějak tu myšlenku uchopit. No jo, vlastně hovořil jsem o tom, že člověk, který je v tom jakoby střízlivém stavu, tak dovede si, nebo funguje vlastně tak, že si nasadí nějakou tu masku a toho obrázku, jak si jako myslí, že by jako to mělo být a podobně, a z mého pohledu prostě víc jsou vlastně ty lidi pravdivý v momentě, kdy ztratí ty zábrany, jo. Takže asi tady jako z hlediska vlastně té poznámky té paní, tak bych já osobně víc věřil člověku, který je právě, a i jsem vlastně měl možnost zažít pár takových situací a v nějakých vztazích předchozích, kdy vlastně padly ty zábrany alkoholem například a dozvěděl jsem se věci formou, kterou bych si to asi úplně nepřál dozvědět, a na druhou stranu za normálních okolností jsem se vlastně nedozvěděl. A neříkám, že to bylo příjemné, ale vlastně potom zastřízlivá jako momentě, kdy člověk to má tendenci popírat nebo říkat, jako, že to byl jenom nějaký úlet a náhoda a podobně, tak já tomu jako nevěřím. Jo? Já jsem přesvědčen, že prostě ten člověk teď zastřízlivá je si moc dobře vědom toho, že může přijít třeba od toho druhého a teď jakoby vědomě se snaží to bagatelizovat nebo prostě to hrát do autu a podobně. Takže já si myslím, že více člověk autentický vlastně paradoxně, když si jako vezme ten alkohol nebo nějakou tu drogu nebo něco podobného. No. No, právě, že v tom střízlivém stavu člověk se dokáže mnohem víc přetvařovat, než když to ze sebe pustí, že jo. V tom Harrym se řešilo, že když se někdo bojí konkrétního strachu, tak se to dá řešit, ale Harry se bál strachu jako takového, přímo toho pocitu, a to už bylo složitější. Jak postupovat v těchto případech? Aha.
Výborně. Já myslím, že to je hodně otázka už asi přímo na psychologa. Na druhou stranu, já bych nepovažoval za úplně špatné jako mít strach. Jo? Já mám strachy taky různého charakteru a jenom vždycky si musím jako vyhodnotit, a to je vlastně pak ta věc, jako, protože strach má primárně roli jako ochranou pro nás. Jo? Kdybychom neměli strach, tak bez problému prostě vyskočíme z 10. patra paneláku dolů, protože prostě nemáme strach, jo? Nebo vystoupíme z letadla v 10 000 metrech, nebo nevím, hodíme, nebo prostě půjdeme k ohni tak blízko, že se spálíme a nebudeme mít strach. Nevím, jestli je úplně nutně, samozřejmě tam, jak je psáno Harry Seba a strachu jako takového, když se podíváme na Harryho příběh, tak si myslím, že Harry je jako v tom příběhu velmi, velmi silná osobnost i na svůj věk. Nevím, jestli to je vlastně reálné, jestli to takhle jde, jestli ho zocelilo to, že přišel rodiče a tak dále. To asi tady nebudeme teď analyzovat. V každém případě já myslím, že jako je v pořádku mít nějakou formu strachu ve smyslu vlastně toho, který nás drží při životě, který nám umožní vlastně přežít tady v tom světě. Ale ty strachy, o kterých se bavíme, tak často jsou strachy, které nejsou naše, které nám byly vloženy někým jiným, které nám byly vloženy našimi rodičemi, které byly vloženy ve škole. Jo, prostě jo, strach, já nevím, že o někoho přijdu, kde se bere strach, že o někoho přijdu? No, myslím, v partnerství, jo, to znamená ta žárlivost, jak jsme o tom mluvili, no to souvisí s pocitem nedostatku lásky, že jo, to znamená, jestli jsem jako dítě nedostal dostatek lásky, tak mám teď strach, že někdo mě jako miluje, nebo já mám pocit, že mě miluje, že to je ta správná láska a že když odejde, tak já zase budu zažívat to obrovský prázdno a tu ten temnou část svého života, jo, prostě tenhle si strachy samozřejmě považuji za nezdravé, ale takové ty strachy toho, to prostě že to nerozpálím v obci, nepojedu prostě 150, protože tam bych já mohl někomu ublížit nebo něco podobného, tak s tím bych asi úplně nebojoval. Co myslíš, Ondro? Mm-hmm. Určitě souhlasím. Tak jako jde o to se za to hlavně nějakým způsobem nebičovat, jo? Protože tady psala třeba divačka, a to právě je to, co takhle úplně, že strach je negativní emoce, strach oslabuje imunitu člověka. Jo? A jako jasně, ale my nejsme prostě duchovní bioroboti. Jo? To strach má prostě každej, ať už si to přiznává nebo ne. A právě ti lidé, kteří tvrdí, že třeba nemají strach, což nemyslím přímo tady jako na divačku, ale dost často se říká, potlačuj emoce nebo neměj emoce, protože negativní emoce jsou špatný, jo, ale to máme opravdu všichni a ty lidi pak to jenom vlastně potlačují, nevěnují jim tu pozornost a oni pak jim vytváří problémy třeba v těle nebo se pak různě projevují, jo, takže prostě neříkejme, že máme strach, že to je něco špatně, to rozhodně ne, ale problém nastává ve chvíli, kdy ten strach nevnímáme nebo ho nemáme pojmenovaný, a on nás potom vlastně ovládá ze stínů vlastně a my si to vůbec neuvědomujeme. Že? Ještě možná mi napadá, Ondro, k tomu jedna věc, k tomu strachu. A to je, že strach je hodně spojený s domněnkami. Že vlastně si vytvoříme domněnku a že si vlastně uděláme obrázek, ten nejhorší možný, který může nastat, nejhorší možný scénář, který může nastat. A aniž bychom vlastně posoudili, jestli to skutečně je reálné. Jo, a to děláme jak v osobním životě, tak já s tím mám zkušenost i v tom biznesovém, kdy prostě chci připravit, nebo teď budu mluvit jako za sebe, v první osobě jednotného čísla, že chci připravit nějakou nabídku, spolupráce prostě pro někoho. A když mě bude svazovat vlastně ten můj strach a já se budu bát, co všechno by se mu mohlo nelíbit, jak mě asi odmítne a tak dále, když všechny tady ty věci vlastně budu já do toho, jak si promítat, tak je velká pravděpodobnost taky, že se mi to stane, že jo? Protože to budu ze sebe vyzařovat. Takže to je vlastně další důvod, proč je zapotřebí s těmi strachy pracovat právě proto, abychom vlastně si je nezhmotňovali v tom našem světě. Jo? To, jak jsi říkal i před chvilkou, a i to tam bylo zmíněno, že i ta paní, že čím
čím víc vlastně muž žárlila, no tak tím samozřejmě víc ta partnerka chtěla odejít, logicky. Jo? Ale jako žárlení zase je to vlastně o té domněnce, jako že bych chtěla odejít za někým jiným, ale v normálním stavu jsem s někým, že ho miluju, tak proč by ten druhý chtěl odejít a podobně. Jo? Takže jako domněnky, já myslím, že to je jako, nedávno jsem na nějakým semináři řekl, že domněnky je jako smrt lidstva, jo? A je to opravdu jako něco, co velmi, velmi jako ovlivňuje negativně vztahy, jo, domněnky, které si vytváříme. Já teda domněnky rozhodně také nazývám takto negativně, že opravdu, kdyby lidi neměli domněnky, tak by se tady žilo naprosto krásně. A nejhorší, když pak člověk vlastně nad těma domněnkama jedná a domněnky třeba jsou právě v rámci té žárlivosti, kdy vlastně ten partner sedí a druhý mu cinkne zpráva, píše mu šéf z práce a ona už, jo, to jí píše nějaká milenka a to, jo, nebo milenec. Prostě domněnky, to je opravdu nebezpečný a měli bychom se zamyslet, jestli to, co vlastně teď nad tím přemýšlíme, se opravdu zakládá alespoň trošku na nějaké realitě, anebo jestli je to opravdu celé jenom vykonstruované v naší hlavě. A tady byla otázka přímo na tebe. Dobrý večer, Petře. Když jste se rozcházel se svými ženami, jak to nesli děti? A vy jste to zohledňoval při rozhodnutí odejít? Nevím, jestli jsi prožíval nějaké... já bych se k tomu ještě takovou doplňující otázku. Myslíš si, že je lepší, když jsou lidi v nefunkčním vztahu, ale nerozvedou se, aby děti neprošly rozvodem? A nebo se rovnou rozvedou, což znamená, projdou tím rozvodem, ale ty děti nebudou žít jako v toxickém prostředí. No. Tak už asi podle toho, jak já žiju a žil jsem doteď, je za mě ta varianta číslo 2, Ondro, a to je, že já jsem zastáncem toho, že děti prostě nemohou žít podle mě v prostředí, kde necítí lásku. Že necítí prostě, že ten vztah funguje. Jo, samozřejmě asi teď spousta diváků má třeba jiný názor, psychologů má jiný názor, ale já třeba vůbec nerozumím tomu a nedovedu si představit, že bych kvůli dětem zůstal s někým a i to slýchávám, jo, že jako ten vztah vlastně za nic nestojí, nespíme spolu prostě, nekomunikujeme spolu, máme každý svůj život, dokonce i někteří říkají, máme svoje ještě partnery někde vedle, ale kvůli dětem jsme jako spolu a zůstáváme do 18. Já v tom vnímám prostě obrovskou přetvářku, protože jako velmi podceňujeme nejenom inteligenci dětí, ale schopnost vlastně jejich duší načíst nás prostě a my jsme vlastně pro naše děti vzorem ve všem a já samozřejmě nejsem úplně nadšený a hrdý z toho, že mám vlastně děti s několika maminkami. Na druhou stranu, co vlastně je pro mě zaprvé úžasné, že s těmi všemi dětmi mými mám skvělý vztah, jsme v kontaktu prostě a myslím, že to takhle bylo vlastně i v minulosti. A samozřejmě jednoznačně nějaký dopad to na děti vždycky má a o to víc si myslím, že je strašně důležitý o tom v tom životě našem komunikovat. Něco ty děti, myslím si, poberou už úplně na začátku, takže si myslím, že jako zakrývat to i před malými dětmi, že něco je v nepořádku, že to prostě není dobře, že je třeba o tom komunikovat s nimi. A pokud vlastně člověk jako na sobě pracuje, tak i třeba v tom pozdějším věku, kdy ty děti už jsou starší, tak si myslím, že se dá vždycky k tomu se vrátit. A podle mě to zásadní, co tam děti řeší, samozřejmě takové ty věci, jako že dítě chce mít rodiče spolu, to je jasný. Ale když vlastně ty rodiče jako spolu nemohou být, nemohou komunikovat, je tam napětí, jsou tam hádky, něco všechno, tak věřte tomu, že ani ty děti to prostě takhle nechtějí. A jako radši prostě uvidí toho tátu šťastného a mámu šťastnou prostě bez toho druhého, než vlastně a budou vnímat to, že ten táta je pořád miluje, máma je pořád miluje, tam je důležitá komunikace, tak aby vlastně se navzájem neodčerňovali před těmi dětmi. Jo, prostě to je taky samozřejmě nejhorší, co se může dít. Ale
Ale myslím si, že je jako hodně, hodně důležitý prostě v tom být jako pravdivý, autentický sám za sebe. A já musím říct, že jsem samozřejmě vždycky přemýšlel o tom, co to udělá s mými dětmi. Myslím si, že dokonce jsem se i jako snažil a dělal maximum pro to. Vlastně s tím vztahem a se sebou něco udělat, například nějakým to předchozím, kde taky vlastně byly děti. A vlastně pak přijde moment, kdy vy zjistíte, že to stejně nejde. Že i když třeba právě proto, že tam ty děti jsou, možná ty děti, ještě bych mi tak teď napadlo, že ty děti mohou být tím velkým motorem, proč chcete, aby ten vztah byl prostě v pořádku. Jo? Já určitě nejsem zastáncem v žádném případě toho, aby člověk prostě vzniknul nějaké první problémy, tak to prostě balím, odcházím, protože už jako nechceme být spolu a je to nemožné spolu být. Jo. Ale na druhou stranu být skutečně spolu jenom proto, že jako máme spolu děti, nic už tam vlastně jako není hezký, jo. Všechny možné varianty se vyčerpaly. Já myslím, že to tak prostě není dobře. A to je můj názor, moje zkušenost, můj pohled. A kvůli tomu jsme tady, že jo? Aby jsme to slyšeli, takže. Podíváme se ještě na další otázky. Už to nám to teda utíká ten čas. Proč mě potkalo, že mě muž měl půl roku jako kamarádku, i když se tvářil, že je to vztah a má potřebu mi ubližovat, zároveň se pak vrací, že mě má rád. No. Pokud žena dovolí, aby se takovýhle muž pořád vracel, tak to si myslím, že je docela, že by se to hodně rychle vyřešilo, kdyby, ale tak proč se jí to stalo, že jo? Proč mě to potkalo? No já řeknu asi Kristýně něco, co se jí možná nebude líbit, ale to je to, že to prostě připustila. Já myslím, že prostě v životě máme vždycky všechno, co připustíme a že v první řadě si dobrý sám sobě říct, proč mě měl jako kamarádku. Proč jsem já tomu věřila, že to je vztah. Proč si nechám ubližovat. A proč ho vlastně zase beru zpátky, i když mi ubližuje. Jo, a někde vlastně pod tím jsou schovaná i témata, o kterých jsme už teď tady dneska mluvili a to může být právě strach jako i ze samoty, to znamená radši budu s někým, kdo mi dává nějakou naději, že by možná mohl být můj partner a vlastně přitom mě to ubližuje, ale pořád je to lepší než nic, to znamená než vlastně být konfrontována sama se sebou s nějakými právě svými možná vzorci nebo nějakými obavami, strachy, tak alespoň tady se mohu k něčemu zase vnějšímu jako upínat a orientovat. Zase, Kristino, jenom o tom mluvím, protože mám podobnou zkušenost. Jo, není to teď nic osobního vůči vám, ale já to tady čtu teď, proto se dívám takhle dolů. Mám vlastně podobnou zkušenost, kdy jsem to vlastně připustil, když jsem některé vztahy vlastně rozešel, pak zase jsme se vrátili, prostě bylo to takové jako dokola. A vlastně souviselo to právě s pocitem, no tak jako než být sám, tak radši s někým například. Jo? Takže bych tady neřešil tolik, jako proč to ten muž dělá, protože samozřejmě to, že to není fér, není to korektní, ale my tady nejsme o to, abychom hodnotili, co ten muž dělá. My se můžeme maximálně zamyslet vždycky sami u sebe, jako proč se mi to děje, rovná se, proč to připouštím, co tam vlastně mám já za mé. Co je tam mého. Jo, pro momentě, kdy něco u sebe změním, kdy se jenom pohne jeden díl té skládačky, té vaší osobnosti, tak v ten moment najednou tam ten díl toho vašeho muže prostě, nebo toho člověka, který vám vstupuje do života, tak on tam vlastně nezapadne. Jo, takže vlastně ono se to změní jenom, když vy něco změníte u sebe. A nejenom tím, že mu řeknete teď už se nevracej, jo, protože to řekne hlava, ale pokud někde uvnitř, tam neproběhne nějaká změna a určitě bych doporučil tu změnu, jako asi to člověk neudělá úplně sám, takže vyhledat někoho, kdo vám s tím pomůže, tak v momentě, kdy tam ta změna proběhne, kdy tam proběhne něco, co způsobí vaši větší sebelásku, co způsobí vaše větší sebevědomí a to, že vy si to nezasloužíte,
takovýto vztah, respektive aby s vámi takto bylo jednáno, tak věřte tomu, že se objeví jiný muž, který ocení ty kvality, které máte. Rozhodně, rozhodně souhlasím. A pak je tady, pardon, druhá otázka. Bolí karmické vztahy? Je karmický vztah takový, že člověk ví, že se k sobě dva nehodí a stejně bez sebe nedokáží žít? Rozpadají se takové vztahy, nebo to jsou vztahy na celý život? Tak já bych to ještě trošku, proč vlastně lidi zůstávají v nefunkčních vztazích, který očividně z pohledu okolí, kterým to třeba i říká, i sami to vidí, že jsou vlastně nefunkční, nestabilní, proč to vlastně zůstávají pořád? Dobrá otázka. Tak já snad žádný jiný nemám. já musím říct o to, že dřív jsem měl tendenci to, a myslím teď ještě jako před mnoha lety, kdy jsem ještě sám do toho více jako neproniknul a kdy sám jsem se mnohokrát v tom jako trápil, tak jsem měl tendenci to samozřejmě nějak posuzovat, hodnotit a podobně. Dneska už vím, že nebo po těch letech, po těch životních zkušenostech vím, že soudit cokoliv zvenčí není moc dobré, protože my vlastně nevíme, jak to ve skutečnosti v tom vztahu je. Takže když vlastně někomu říkáme, že by to takhle mělo nebo nemělo být, tak stejně vždycky je to zaprvé náš názor a ten člověk se na to musí přijít sám. Proč nicméně, samozřejmě jako ta realita taková, i může být, že jsou spolu dva, kteří se k sobě nehodí. No já nevím, no, jestli... Pardon, já se omlouvám. Tak, zase mi to vypadlo. Já jsem tady. Karmický vztah je takový, že člověk ví, že se k sobě dva nehodí, stejně bez sebe nedokáží být. Pokud je vztah karmický, tak jako pro mě taková definice karmického vztahu je, že se vlastně vztah karmický je ten, který se opakuje z nějakého důvodu. To znamená, my jsme se potkali, pokud připustíme tu myšlenku, že jsme tady na tom světě již po několikáté a například toho partnera jsme znova potkali, protože jsme si v minulém životě něco společně nedořešili, tak teď to máme prostě společně vyřešit. A společně vyřešit jiným způsobem, než to bylo předtím. To znamená, jestliže jsem z něčeho utek, aniž bych to, což samozřejmě nevíme, jak to bylo v těch předchozích životech, ale je to prostě nějaká šance, jak to udělat jinak než v minulosti. A já myslím, že ty odpovědi v sobě častokrát jako máme. Jo? A že se dva k sobě ví, že se k sobě nehodí a stejně bez sebe nedokáží být, pak to zase mohou být prostě nějaké jenom strachy, které tam jako nepatří. Takže jako já si osobně myslím, že zase stejně je to, jako cokoliv jsme tady dneska říkali, že by člověk měl v první řadě se zaměřit na sebe, na to, aby zpracoval si svoje vlastní témata. A tak, jak jsem před chvíličkou vlastně říkal Kristýně, že když si já budu zpracovávat své vlastní témata, svoje věci, tak je velmi pravděpodobné, že tím vlastně i způsobím nějaký chod událostí v tom vztahu u toho druhého a podobně. Něco se prostě stane. Jo? Takže já si myslím, že některé karmické vztahy se vůbec nemusí rozpadnout, protože prostě je to jenom o tom, že ty lidi teď dostali znova šanci, aby ty věci udělali prostě jinak. A je důležitý prostě jenom vlastně v tom nějaké kroky podniknout a třeba i když ten vztah by se měl rozpadnout, tak ale rozpadnout ve smyslu vědomě vlastně z toho vztahu odejít, domluvit se na tom prostě jiným způsobem, než řekněme třeba běžné. Jo? To znamená, můžou být vztahy, je ta otázka, rozpadají se takové vztahy, nebo jsou vztahy na celý život. Já si myslím, že obě dvě varianty jsou prostě možné a tam strašně moc záleží na tom, jak to každá strana uchopí, ale je tam vlastně ten problém, že zase Kristýna, tak je tam vlastně ten problém, že já vlastně, když začnu jako na sobě pracovat, tak musím dát prostor tomu druhému, že on to prostě může mít jinak a že i když já bych třeba s ním chtěl být, tak musím prostě dokázat přijmout to, že
možná to prostě nejde. A být vlastně v tom vědomí, že i to je v pořádku a i tím si vlastně můžeme ten náš karmický vztah vyčistit. No, to je v pár větách asi, co bych tomu tak řekl, Ondro, že bychom nějak třeba doplnil, máš ty nějaký pohled? No, my tady máme hodně pořadů na tyhle ty vlastně karmické vztahy a hodně Ava se v tom vlastně se v tom hodně pohybuje, ale je tam opravdu zvláštní vidět ty vztahy, jak prostě opravdu jako nefungují. Já samozřejmě vím, že vztah není ideální a že sem tam se samozřejmě jako objeví problém. Ono zase vztah, kde není problém, zase může znamenat, že ty lidé to vůbec neřeší a myslí si, jak nemají žádný problém, ale vlastně pořád to v sobě mají. Ale pak jsou vztahy, kde opravdu dochází k nějakým násilím a každý týden se rozchází a zase se vrací k sobě a to je prostě očividně bouřlivý vztah a ty lidé v sobě mají něco, co je právě nutí v takovýchhle vztazích zůstávat. A o to víc mě pak právě zajímá, když ten člověk jako řekne, a co s tím mám dělat, jo? A tak prostě odejít z toho vztahu, že jo? To je vlastně jednoduchý, pokud člověk nemá nějaké závazky, že jo? Tady právě psala divačka, že já osobně si myslím, že děti rozvodem trpí tak či tak a je scestné si namýšlet, že tak ne. Potřebují čas, aby zpracovali vlastně to, co se stalo. A my jsme jako tady neřekli úplně, že to je v pohodě, ale že z našeho pohledu je to mnohem, mnohem lepší, než když děti vlastně vyrůstají v nefunkčním vztahu, protože vlastně, protože vlastně vidí ty vzorce, jak ty děti, jak se ty rodiče chovají a pak taky podle toho mají ty vztahy, že jo. Úplně souhlasím jako s paní Slávkou, nebo jak to bylo, že jako v každém případě samozřejmě se to děti dotkne a vůbec si nemyslím, že by to bylo pro děti jednoduché. To znamená, jako ten dopad tam je velký a myslím si, že to můžeme jenom minimalizovat právě tím, že jim budeme dávat najevo stále prostě lásku a ten důležitý pocit, že oni nejsou příčinou toho rozvodu, protože nebo rozpadu toho vztahu. Mnoho dětí si to právě někde tam jako začne projektovat, že to vlastně jejich selhán, že něco udělali špatně. Protože děti samozřejmě dělají všechno pro to, aby ty rodiče udrželi dohromady. A mě tam napadla jedna věc, kterou teď tady rozradím na sebe a na moje soukromí, a to je, že vlastně mý rodiče se rozvedli, když jim bylo kolem 60. A moje první věta, když jsem se to dozvěděl, byla ta, že jsem řekl, to je škoda, že jste to neudělali před 30 lety. Protože my jako děti jsme už vnímali prostě rozpor, který tam byl a určitou prostě formu disharmonie, která tam byla. A samozřejmě nevím, jak by to vypadalo a jako asi by to taky nebylo jednoduché. Na druhou stranu vlastně ani není pak jednoduché právě být jako dítě ve vztahu nebo být v rodině, kde je vlastně dlouhodobě disharmonie. Takže ono je to velmi, velmi sporné vlastně, co je dobře pro děti. Já už jsem zažil celou řadu právě situací, kdy mi říkali lidi, že jejich vlastní děti se jich ptali, maminko nebo tatínku, proč se nerozvedete, proč vlastně pořád spolu zůstáváte. Jo, takže bych tady v tom jako, já myslím, základní věc je prostě nepodceňovat děti a prostě i se o tom s nima bavit, protože a jedno, jestli dítěti opravdu 5 let nebo 10 nebo 15, prostě základ je zase komunikace a pokud je vezmeme jako partnery do té komunikace, vezmeme, že se jich to týká, a jak říkám, ty děti to vidí a myslet si, že když se hádáme za zavřenými dveřmi, takže že jako se nic neděje, na to prosím vás zapomeňte. Děti vnímají prostě úplně všechno, děti vnímají, jak spolu komunikujeme, komunikují rodiče, děti vnímají, jak se otec chová ke své vlastně ženě, jako ženě, jestli prostě obejme, jestli dá polibek, jestli jí koupí květinu jen tak pro radost, jestli maminka prostě pro tátu něco uvaří a prostě a je to s tou láskou, prostě děti všechno tady to vnímají. Bych velmi nepodceňoval děti a pro nás vlastně tady z toho pohledu jsou všechny naše děti jako velkou, velkou školou a jsem moc rád, že vlastně s Veronikou to takhle máme a že vlastně i se snažíme jim ukazovat a vlastně
dávat si najevo, dávat najevo vlastně vzájemně emoce, city právě i před dětmi, aby to prostě s námi zažívali, aby si uvědomili, že to prostě k vztahu patří a tím vlastně i je ujišťujeme, že je vlastně všechno v pořádku a že i když samozřejmě vzniknou nějaká napětí prostě, která vzniknou, takže jak si ten základ je prostě ta láska tam pořád. Takže tak, no. Jako já jsem, nejenom já, ale vlastně i můj brácha, tak jsme taky v dětství nebo v dospívání jsme dokonce i to dostali, že jsme to pak dostali do takového bodu, že jsme dokonce i jako rodičům tak nějak jako tak naznačovali vlastně, že by bylo úplně nejlepší, kdyby se rozvedli, protože prostě spolu šťastní nebyli a šťastní spolu nejsou do teďka. Vlastně neustále se jenom hádají, není tam vlastně absolutně jakákoliv láska, jo, a už jsou spolu, většinou ty lidi potom bohužel spolu zůstanou, že třeba mají pocit, že už si nikoho nenajdou a že už to teda nějak jako doklepou a to je prostě, pak pro ty děti je to náročné, že jo, takže rozhodně radši doporučuji se jako nějakým způsobem aspoň, jo, protože když prostě se před dětma budu usmívat, ale pak budou ve svém pokoji a budou slyšet hádky, tak budou děsně zmatený, protože vlastně rodiče říkají, že je všechno v pořádku, ale vlastně vůbec ta situace, ta energie v té domácnosti tomu neodpovídá, že jo. Jo, takže, no. Je to tak? Pak já jsem tady viděl jednu, tady, no to je samozřejmě tekonc taky jako důležité. Já jako rodič tří dětí jsem o těchto poučkách nikdy neslyšela, ani od mých rodičů, moje děti také ne, až moje vnučky mají tuto možnost. Tak jako samozřejmě v dnešní informační době je to mnohem, mnohem snazší asi si ty věci zjišťovat, ale nikdy není pozdě, že jo? No, tak víte co, já jako tady... To je těžký. Jo. Já se taky potkávám s tím, že prostě za starých časů se prostě vzali ve 20 a jako všechno to spolu zvládli a všechno to bylo jako v pohodě. Respektive, jako, že to prostě spolu zvládli. A já vlastně úplně jako nevím, jestli ten život je o tom, že to máme jako jenom spolu zvládnout. Jo. A vlastně Veronika, žena se zabývá a pracuje hodně s ženami a vlastně zabývá se jejich rozvojem a začíná to vždycky samozřejmě s prací jako na sobě, vrátit se sama k sobě a jsou to vlastně jako terapeutické záležitosti a častokrát se vlastně objevuje, a je to téma, které vlastně spolu sdílíme, ne konkrétně o těch klientkách, ale jaksi tematicky, protože děláme spolu vztahové semináře, tak se právě objevuje téma, vlastně co si i dneska dívky zase vzali od svých maminek a maminky od svých maminek a to jsou přesně potom ty maminky, které někde, respektive ty babičky, které prostě se ve 20 vdali nebo se museli vdát, měli své rodiny a pak museli vlastně všechno zvládnout. Muži byli ve válce, vrátili se invalidní a vlastně vytvořilo se tam takové to přesvědčení, že prostě žena vydrží víc než kůň a podobně. A vlastně to téma ženství a taková ta zatvrzelost, která vlastně potom tam vznikla, tak se tam dělá. Takže já chápu a věřím tomu, že ta doba byla velmi, velmi náročná a že to možná ani jako jinak nešlo, než prostě být jako spolu, nevím, nezažil jsem to. A na druhou stranu si myslím, že by to mělo být jinak. A pokud je ta možnost se svobodně rozhodnout, pokud je ta možnost... Aha, teď jsem asi vypadl. Ne, jsi tady pořád. Tam pořád. A mě se to tady tak jako zatočilo, tak jsem zvážnil, že zase jsem vypadl. Ne, pokud je prostě v dnešní době možnost to mít jinak, tak já prostě každému přeju, ať prostě vědomě dělá věci, které cítí, že by je měl dělat a komunikovat prostě. To je k tomu. Mm-hmm. Tak blížíme se pomalinku ke konci. Úplně souhlasím s panem Petrem, osobně jsem si to prožila, u mých rodičů jsem vzájemnou lásku necítila a přála jsem si, aby se rozvedli. Neudělali to, dnes je mi 42 let a už minimálně 10 let jsem sama.
No to já znám právě různý lidi, kteří opravdu mají příšerný vztahy, ale když se pak na to jako zaměříte, tak právě zjistíte, že to sami měli i jejich rodiče. Jo? Takže tam je jako důležitý, co v těch dětech zanecháváme za zkušenosti, když je například jako otec, který třeba, nevím, se agresivně chová ke svojí vlastně manželce, tak pak má třeba dceru a ta si zase najde někoho, kdo se bude k ní chovat agresivně. Jo? Tak nebylo by lepší přeci jenom se, aby si každý našel to svoje, byl třeba šťastný a viděli jsme šťastnou matku, šťastného otce s někým jiným, tak jak jsi říkal, jo, to je naprosto perfektní. Ano, odpovídej. Jenom mě napadá jedna věc k těm rozvodům, když jsme to tady nakousli. Já myslím, že pak je strašně důležitý, aby ale právě oba dva rodiče vlastně k těm dětem si dál vytvářeli vztah a ten vztah k těm dětem pěstovali, jo. A to se často neděje, protože vlastně mezi rodiči převládá nějaká zášť, takže občas jsou děti brány do vlastně u žen jako za rukojmí vůči mužům. Někteří muži zase vlastně v momentě, když si založí novou rodinu, tak vlastně na původní své děti nemají čas, nebo jsou tam problémy vlastně s novou partnerkou. Jako tam samozřejmě těch proměnných je spousta, ale myslím si, já jsem přesvědčen, že vlastně všechny děti dovedou projít jako tím rozvodem a tím vším právě v momentě, kdy prostě budou dál cítit lásku, podporu a budou třeba zahrnutý právě zase do toho nového života těch svých rodičů. Jo, to si myslím, že když se podaří, a samozřejmě dře to, my to zažíváme, zažívám to vlastně ve svém životě, není to často jednoduchý, ale jsem přesvědčen, že právě protože jsem vždycky všechny svoje děti dál s nima byl v kontaktu, co nejvíc, jak to šlo, vlastně prali do své nové rodiny, tak proto jsem přesvědčen, že i ten vztah, který máme, je prostě výborný. Tak jak ho aspoň mám já, ale mám i od nich tu zpětnou vazbu. No a ty máš za sebou kontakty, kdyby lidi chtěli třeba se s tebou nějak vidět, tak teď, jelikož se trošku jako zlepšuje situace, máš nějaké plány do budoucna, na které by si chtěl lidi třeba pozvat nebo informovat i o tom, co děláš? Tak trošku se mi sekáš. Aby si případně takže pozval lidi na nějaké... Takže jsem neslyšel z té otázky, si znám. Tak. Pozvat lidi na nějaké akce a pozvat, třeba co nabízí. Pozvat lidi na akce, jasně, rozumím. Určitě. Děkuju za tu otázku. No, ta doba je teď taková jako hodně zajímavá v tom, že vlastně přednášky a festivaly, na kterých jsem měl být, tak jsou zrušené nebo posunuty. Měli jsme být s Veronikou na Evolutionu v únoru, což myslím, že posunuto na září, kde budeme mít téma právě vztahy a budeme tam mluvit vlastně s mojí ženou společně na pódiu. Takže mám pocit, že to je v první polovině září, nevím přesně, který termín. Takže pokud vás to zajímá, tak určitě vás rádi uvidíme. Měl jsem být na Alfestu, tam to také se změnilo. A vlastně na základě i té nové doby, tak připravuji teď webináře. Mám vlastně připravený webinář, který byl původně teda seminářem. Webinář, který by mohl zajímat ženy, protože je, ale myslím, že i pro muže je velmi atraktivní, aspoň i z hlediska účasti na seminářích, které jsem měl. A to je téma, jak porozumět mužům, kde odhaluji to, jak my muži vlastně ve skutečnosti fungujeme. Dostávám na tento seminář nebo na tuto přednášku vlastně spoustu ohlasů ve smyslu, to jsem ani netušila, co všechno vy muži řešíte a jsem ráda, že jsem konečně vlastně mohla nahlédnout do mužské duše, takže to je vlastně věc, kterou připravuju. Neřeknu teď úplně přesně termín, nemám ještě definovaný, nicméně pokud mě budete sledovat a propojíme se tady na některém
těchto kanálů, respektive na sociálních sítích, na Facebooku, ať osobní profil, nebo vlastně můj business profil. Pokud vás zajímají i business věci, tak také teď vlastně vzniknou a vznikají nové otevřené webináře, protože já vlastně většinu věcí mám v oblasti businessu pro konkrétní firmy a týmy, tak ale i právě na základě poptávky bude teď několik otevřených webinářů, tak mě sledujte. Na webových stránkách určitě také ty informace budou. Vlastně průběžně se to bude zveřejňovat. A samozřejmě rád budu, když mi dáte i nějakou zpětnou vazbu, nebo pokud vás bude ještě něco zajímat, tak mi klidně napište na e-mail nebo do zprávy nebo kamkoliv, a když budu vědět, tak vám určitě rád odpovím. Takže věřím, že bude příležitost a myslím, že příležitostí bude určitě spousta. Já mám v životě zkušenost, že pokud člověk něco chce, tak se příležitost vždycky objeví, takže pokud vás budou zajímat nějaké informace ode mě, ať z oblasti toho osobního rozvoje, nebo i z oblasti toho biznesu a biznisové stránky třeba vašeho života, tak určitě si najdete tu správnou cestu ke mně. Tolik asi za mě. Skvělé, já ti moc děkuji za to dnešní vysílání a věřím, že ho někdy zopakujeme třeba zase na jiné téma. Takže děkuji ti moc a přeji mnoho krásných dnů v rodinném domě, kde se pořád něco děje, aby si našel taky chvilku klidu a mohl taky se vlastně rozvíjet a pracovat na těch svých aktivitách. Takže děkuju moc a měj se krásně. Ondro, já moc děkuju za pozvání do tvého vysílání, do vašeho vysílání. Děkuju divákům za pozornost a těším se zase někdy příště na viděnou. Krásně. Děkuju a měj se krásně. To byl Petr Jan Křen v dnešním vysílání. Na téma partnerských vztahů probrali jsme toho třeba ještě více, protože zase šlo o nějaké úvodní vysílání, takže třeba pokud bychom naplánovali někdy za nějaké období další vysílání, tak se zase podíváme na jiné téma. Myslím si, že je fajn, i když tady také bude vystupovat více mužů, protože i muži mají co nabídnout na příznacích transformace. A jinak tedy, co nás čeká, nemine v rámci dalšího vysílání. Teď bude mít zase Ava nějaký svoje maratony příští týden. Zítra bude Jitka Bártová, ve čtvrtek bude Míra Zelenka, v pátek bude vysílání o tarotu, v neděli bude vysílat naše spolupracovnice Katarína Vlková. V pondělí bude Míra Schmidt živě ze studia, takže ho uvidíte naživo. Splní se vám váš sen. V úterý příští bude Antali, Helena Heclová, Barkoci, Vlková, Katarína opět s nějakým pořadem, Indigový zpravodaj, Martin Pávek a tak dále, tak dále. Takže máte se rozhodně na co těšit. Budeme dělat i ten festival 20. června 2020, takže určitě si můžete zakoupit lístky na SMS tiketu. Jinak pokud budete chtít samolepku, napište nám na info@příznaky-transformace. Já jsem si tady trošku předělával studio, proto taky možná vidíte, že ten úhel té kamery je trošku jiný a nemám tady teď samolepku, takže vám ji neukážu. Teď mi tady lítá nějaká bestie velká. Takže děkuju všem, že jste se dívali. Dívejte se dál, budem rádi, když budete lajkovat, sdílet, komentovat, když si dáte odběr našeho kanálu a samozřejmě pokud pošlete nějaký příspěvek, nějaký dar na to, aby jsme zase natáčeli další videa a rozjížděli ten náš projekt do největších otáček. Takže mějte se krásně a někdy příště opět na viděnou.